Evropskému parlamentu a k nás... Co? Ještě mají dvě minuty. Ještě mám už jenom jednu. Tak. Já jsem tady, aby jsme teda přešli k tomu Evropskému parlamentu. Já jsem tady dostal, jako asi většina z vás, takovouhle hezkou modrou obálku. A ta modrá obálka mě už sama o sobě odpověděla na to, jak se nás někdo tázal, proč jsme je pozvali všechny strany. Protože bychom pozvali všechny strany, dali každé... Tak. Bylo by nás tady hodně, bylo by nás tady 39 stran kandiduje. Já teda osobně nechci být příliš impertinentní, ale myslím si, že některé ty kandidátky spíš jako odpovídají tomu, že by se tím měl zabývat třeba pan docent Cimický, jo? Ale to je jedna. Takže naše pozvání, nepozvali jsme každého, musím říct, že jsme tentokrát, a bylo nám to vyčteno, nepozvali zástupce Komunistické strany Čech a Moravy, ani Komunistické strany Československa, po které jsem zjistil, že také kandiduje teda do toho Evropského parlamentu. A nepozvali jsme je proto, že osobně vidíme volby do Evropského parlamentu jako velmi podceněnou záležitost. 60 až životní prostředí daleko víc legislativy vlastně zabírá, vlastně naší legislativy je určena Evropským parlamentem. Přesto jako politické strany vlastně těm volbám do toho Evropského parlamentu dávají daleko, daleko menší pozornost. Snaží se ty volby bagatelizovat, počínají třeba bývalým prezidentem, ale přes různé politické strany. Některé strany nestíhají, ale když se podívám na volební program jedné velké politické strany, a ten je na té Evropského parlamentu, a ten volební program je na 1A4, tak je to přeci jenom také trochu divné, ale je to tak. Takže já tuhle tu besedu bych trošku rád viděl ne úplně jako veliké soupeření tady kandidátů, kteří jsou nesměřitelní, ani tak nesměřitelní nejsou, zvláště ty, co tady sedí. Proto taky byli pozváni. Ale spíš proto, protože část z nich jsou odborníci opravdu, aby nám vysvětlili, proč do toho Evropského parlamentu vlastně vůbec máme přijít k těm volbám, jak je to důležité a některé takové detaily, které tady moc nevíme. Takže tady vidíte, kdo byl pozván. Pan magistr Ondřej Liška, předseda strany Zelených, líder kandidátky a také má zkušenosti, co by poradce v Evropském parlamentu, je to tak. Další je pozván pan doktor Pavel Ploc, slíbil svoji účast, ale přijde o něco později, současný poslanec Evropského parlamentu, kandidát za ČSSD do Evropského parlamentu, tuším, že na třetím místě kandidátky. Další pozvaný je pan magister Eduard Vulicius, MA, poradce poslankyně Evropského parlamentu Zuzany Rojtové, kandiduje do Evropského parlamentu na čtvrtém místě za KDU ČSL. A s ohledem na to, že paní doktorka Rojtová byla jedním z nejpilnějších poslanců Evropského parlamentu, i myslím celkově, tak myslím, že byl nucen vědět o tom z Evropského parlamentu hodně. Další, kdo byl pozván, a máme ho tady, pan doktor Jan Holan, PhD, fyzik a environmentalista, člen zastupitelstva, člen strany Liberální ekologická strana a kandidát, tuším, páté místo na kandidátce, šesté místo na kandidátce, ale myslím, že také jako o věci ví dost. A poslední za TOP 09 nám přislíbil účast pan inženýr Michal Kučera, poslanec parlamentu České republiky. Ten jediný do Evropského parlamentu nekandiduje, ale má tu stranu zastupovat. Takže já bych teďka zkusil, jestli byste zatím, teda my jste tady tří, doufám, že další dva ještě přijdou, zkusili na začátek, já bych řekl, napsal jsem 7 minut, tak plus minus
tady tento čas, nám trochu říct, které hlavní myšlenky, opatření a strategie chce vaše strana v novém volebním období Evropského parlamentu prosadit v oblasti udržitelného rozvoje a v prosazování ochrany životního prostředí. A trošku bych chtěl slyšet, jestli ta vaše strana bude prosazovat ty zájmy jako národní zájmy, jak je tady velice oblíbené, nebo jak dalece spíš prostě tady by tak trošku víc to užívat třeba o těch příštích generacích, než těch možná národních zájmech a těch příštích generací. A trošku bych chtěl slyšet, protože jsem si ty volební programy trošku prošel, tak které části toho vašeho volebního programu tyto myšlenky zachycují. Takže můžeme začít, asi začneme takhle podle abecedy, tečka, jak jste seřazeni, takže není Golan. No, s tím nebude potřeba, nebo jestli to nahrává, tak jako... No, relativně se to nahrává. Tak, děkuji za slovo. Naše strana, samozřejmě očekávám, že se stane vůdčí stranou jako z České republiky, která bude 55 poslanců v parlamentu, ale reálně to tak samozřejmě není. Je to nová strana, liberální politická strana je nová. To, co tu stranu charakterizuje určitě, o co jde, jaký lidi se tam, schází, jaký mají společné názory. Dobře, cíle vlastně, o co jim nejvíte, to charakterizuje dobré, jaký si poustávkový dokument, který se jmenuje Manifest liberálně ekologické strany, takový jako to prostě dvě strany. A teď nakonec vychází i to, co chceme dělat v Evropské unii. I ten manifest zdůrazňuje, jako, že Evropská unie pro nás naprosto zásadně potřeba silnější a prostě dobře fungovala. Kromě toho velice důrazně podporujeme NATO a taky jako fungování a financování naší armády, považujeme za nesmírně důležité. Mimo jiné proto, jak v tom manifestu už se formoval pozim, zdůrazňujeme, že považujeme Rusku za velikánskou hrozbu, tehdy prostě pouze lidi připadalo, jako přitažené za vlasy a stává přehánět. Pozim jsme to nepřehnali, myslím, že jsme to řekli ještě velice jemně, je to horší ta situace, mnohem jsme si tehdy dokázali představit. A no jiné takové téma, liberálně ekologická, tak ten důraz je na moderní pohled na to, jak se společnost vyvíjí, jako staré koncepty, jako že pravice, levice, to je z 19. století a ty nenabízí vůbec žádné návody, jak má věc řešit, prostě to je naprosto mimo dnešní situaci. Ta dnešní situace je vážná, my skutečně už jsme, práci mluví, dlouho si byl dotrvalý udržitelném životě nebo vývoj, pro vývoj, je to anglický rozvoj, říkáme česky, a byla to taková ta hezká v tom vyjádření, že to je takový vývoj, který uspokojuje naše potřeby, aniž by ohrozil potřeby budoucích generací. No, je, myslím, informální lidem je docela jasné, že to prostě takhle nemůžeme teďka dát, že dávno jsme ty vyčerpali mnohem víc, než do nás patřilo, a neohrozili jsme na budoucí generace, ale docela hodně poškůřujeme i současné, leda zde po světě. A to je smutná skutečnost, takže jakákoliv současná spotřeba materiální, zejména se jedná o fosilní zdroje, fosilní paliva, kterou dneska potřebujeme, využíváme, je popravdě řečeno hodně nemorální. Jako my na to už nemáme nárok, my jsme to už přehnali s tou naší spotřebou. A to je potřeba si uvědomovat. To neznamená, že jako teda máme jak zavřít naši společnost zasnout a jako, že nebude už nic nás existovat. To ne, ale máme si být vědomi toho, že skutečně máme rozpotřebovat něco nezbytně nutné. A to je dost těžké se k tomu vrátit. Před 100 lety lidé měli mnohem menší spotřebu, ale žilo tady v těch našich českých zemích mějších taky 10 milionů lidí. Měli mnohem menší spotřebu, ale nebyli hladé. Až na nějaké výjimky. Ta společnost fungovala docela dobře, fungovala popravdě řečeno téměř bez ropy nebo s malým množstvím ropy. Jezdila auta, ale to byla podstatná, ale dominantní to nebylo. Doprava na železniční, pokud byla nějaká tam velká nebo ta tradiční. A města byla zásobována, byla menší, dneska bych si žil na venkově, ale fungovala. Potřeba byla mnohem menší a že by ti lidé byli nešťastní nebo nevzdělaní nebo tak nějak, že prostě tohle ta společnost byla docela vyspělá. Neměla internet, neměla televizi, ale měla docela dobrý tisk, měla dobrou pluralitu, jako byla svoboda, padovala Rakousko, že je docela velikácká, možná, že Británii větší, ale Rakousko fungovalo velmi dobře a
rakouská část Rakousko-Uherska. A my dneska máme dojem, že tak, že nemůžeme žít jinak, než dneska žijeme, ale není to pravda. A s dnešními technologiemi a taky s dnešním povědomím o tom, že nemůžeme těžit stále více uhlí, když na světě ještě uhlí opravdu mnoho, mnohem více, než by bylo dobře, ale jako velice mnoho k dispozici, tak to povědomí tehdy lidé neměli, starali se o to, aby vzduch nebyl úplně špinavý, to bylo dobře, ale my dneska víme, že je to podstatné je přestat užívat silní paliva a spotřebu materiální snížit. Jak to bude s ekonomickým růstem, jestli jako HDP může růst, když bude kreslat materiální spotřeba, možná, že ano, možná, že ne, to já tak úplně nerozumím, právě většinou si myslím, že na tom zase tak moc nezáleží, že to HDP není, hrubý domácí produkt není tak ideální ukazatel. Tak, čili ten neoliberalismus v našem pojetí je takový, že jako svoboda je dobrá, ale musí být na zodpovědnosti a ta zodpovědnost musí brát na úvahu nejenom tady, jako třeba Prahu a okolí, nebo celé Česko, ale jistě Unii, ale také celý svět v dnešní podobě a i v těch budoucích časech. A ten, jak se ukazuje, je tím, že stále ještě rychle měníme složení atmosféry ohrožen nesmírně. Nejenom, že by tu a tam někdo přestal fungovat na kanálu, ale tím se může rozpadnout celé státy, jak se rozpadla Sýrie, už praktické rozpadly se pravděpodobně další, protože jim už dnešní klima nemožní normálně fungovat. A společnost se zhroutí, bude to znamenat obrovský problém pro jako bezpečnostní otázky, jako můžeme se spolehat na Spojené státy, když to nás vyřeší, ale to je nepravděpodobně. Spojené státy mají dvě třetiny obyvatel, co je Evropská unie, podstatně větší, podstatně silnější ekonomika je to, ale jak si neplní svoji roli ve světě, kterou by měla. Čili pro nás je podstatná velmi silná unie, nějaké české zájmy, český zájem vlády, aby unie byla co nejsilnější. Aby opravdu mohla vynávat s kýmkoliv, aby opravdu byla schopna vystačit s těmi ropnými a produkty a zemní plyny, který přijde odjinud než z Ruska, abychom se mohli odříznout od Ruska, pokud možno už letos, pokud možno úplně. Čili tímto způsobem ten konflikt bude vyřešený, pokud se to podaří. Všechny ostatní cesty jsou směšné. Taky tam velikánské miliardy z Unie, Rusům a mít nějaké sankce proti tomu, to je takové jako šimrání slona, směšné je to. Jediná cesta je skutečně vystačit Unii s tím, co máme. A to je možné, technicky to možné je, vydat to velikánskou odvahu, hodně o tom mluvit všude a no, že by se tohle to podařilo, tomu nevěřím, jestli to podaří, ale ta možnost technická zde je a neznamená to žádnou víru. Znamená to stav trochu srovnatelný, tím, jako když se velká země chystá do války. Spojené státy se chystají do války všechnu výrobu během půl roku, co vyráběli auta a zbraní žádný nevyráběli, lodi nevyráběli nic. Tak to všechno převedli na výrobu zbraní a lodí a tu válku vyhráli během tří let. Nepotřebujeme takové nasazení v tuto chvíli ještě zřejmě, ale jako takové trochu podobné tomu nepochybně mám. Tak možná už jenom, my máme kandidátku skutečnou, která máme na čele a to je jakási šanci, by se mohla dostat do parlamentu, jmenovaná Ticenová. A to je paní, kterou já jsem osobně moc neznal, slyšel jsem ji přednášku před týdnem v Brně a byl jsem nadšený. Ona skutečně velmi dobře rozumí tomu, jak Evropská unie funguje, dělá tam diplomatku naší hlavní, velvyslankyni skoro 5 let. A kromě toho rozumí věcně, jo, zná se spoustu lidí, umí všechny potřebné jazyky, ty tři hlavní, ale ještě španělsky umí taky a taky to umí používat, už tím opravdu je tak důležité. A to třeba, je to jednak, já jsem se uvědomil, ty tři jazyky, když někdo nemluví těmi třemi, anglicky, německy, francouzsky, tak v Unii vlastně co tam může dělat jako poslanec, si nikdy nedomluví, oni se si nebudou bavit cizím jazykem, když tam se dají v klubu nějakým a mluví si tak, jak zrovna začali, tak v tom pokračuje, všichni to znají. Teď myslím hodně že kromě toho opravdu dobře rozumí zemědělství, je veterinářka a jeden takový důležitý kruh programu, který si myslím, že udržitelnost je hodně podstatný, je podpora zemědělství rozumného měřítka, udržitelného, čili menších farem, tak aby nebylo válcováno těmi velikánskými, které ničí půdu, které prakticky jako horší budoucnost Evropy, protože maloplatné Evropa musí užívat nejenom název budoucna, ale ještě minimálně další miliardu lidí. Jako na to potenciál má, no, ale musí to zemědělství podle toho důkladně dělat. Na nějakých věcech se najde to asi víc, já to vás nebudu držovat. Tak, děkuju. Já jsem dal vysvětlující 10 minut a dám 10 minut i těm dalším. Takže Eda Hovicius. Já myslel, že to bylo 7 minut pro všechny dohromady. A? Tak to my jsme se nic nedozvěděli. Dobře. Tak dobrý den, dámy a pánové. Já jsem Eda Hovicius v Evropském parlamentu. Pracuji víceméně od roku 2003.
tedy skoro 11 let za dva měsíce a týden. Z toho posledních několik let v kanceláři paní poslankyně Rojtové. Nebudu vám předstírat, že jsem doktor, přírodních věd nebo environmentalista, nejsem ani jedno. Studoval jsem historii, politické vědy, mezinárodní politiky a spíš než na životní prostředí jsem odborník na ten Evropský parlament, protože už jsem tam téměř součástí inventáře. Z toho titulu jsem na kandidáce KDU-ČSL a z toho titulu jsem přišel sem, že po co budou kolegové povídat o životním prostředí, tak já budu povídat spíš o tom, co v tom dělá a může dělat Evropský parlament. Aspoň do té chvíli, než přijde pan poslanec Pavel Pocz, který je poslanec, tak by tomu rozumí lépe než já. Ta otázka směřovala první na to, jak v našem programu pro volby do Evropského parlamentu se věnujeme životnímu prostředí. A pan moderátor, protože se na ty programy koukal, že KDU-ČSL ve svém bohužel velice krátkém programu toho má velice málo. V sekci 8. energetika, věda a výzkum máme dva konkrétní záležitosti. Dali jsme přednost před obecními proklamacemi a nebo naopak velice podrobným textem, jenom konkrétním návrhům, které je navíc možné z Evropského parlamentu nějakým způsobem ovlivňovat. V tomto případě to tedy je podpora větší efektivity ve spotřebě energie, sjednocení podmínek pro čistírny odpadních vod ve všech státech EU a ještě třetí přísnější podmínky kontroly pro skládky, tady konkrétně pozor zabrání případů typu Pilčeves. Ta výhoda, kterou my čeští lidovci totiž máme, je, že my jsme schováni v té rodině evropských lidovců, která, byť se to z Čech nezdá, je ten má odpovědnost toho největšího a zároveň středového klubu v Evropském parlamentu. To znamená, že my musíme vyvažovat levici a pravici, a ten na rozdíl od těch českých lidovců, kteří jsou takové to malé kivadílko, tak ti evropští lidovci jsou ta velká hmota, která většinou tam, kam se přikloní, tak to se stane. A v našem akčním programu Evropské lidové strany, který byl přijatý v Dublinu v březnu, tak je věnováno zeleným záležitostem a zeleným energiím poměrně hodně prostoru, ale opět vám nebudu předstírat, že to je jádro toho našeho akčního programu. My nejsme zelení ani jménem, ani prioritou politiky. Evropská lidová strana se zaměřuje na hospodářství, na problematiku průmyslu, na problematiku obchodu, na problematiku ochrany spotřebitelů a tak dále. A ten důraz, který teď na těch příštích let Evropská lidová strana klade do svého programu, je taková reakce, není to tam výslovně řečeno, mě to napadlo při cestě sem, že to se Evropské unie a evropské politiky životního prostředí týče, tak tady byl od roku 87, od jednotného aktu, kdy se dostala kapitola o životní prostředí do evropských zakládacích smluv, to bylo postupné rozšiřování a zvyšování významu politiky ochrany životního prostředí. Od roku 98 od amsterdamské smlouvy je to vyloženě jeden z úkolů Evropské unie a i dnešní smlouvy o Evropské unii a smlouvy o fungování Evropské unie, což jsou ty poučata základních smluv, tak je tuším dohromady 35krát změnit udržitelný rozvoj, že to je jedna z politik, které na mě sedou. No a minimálně od NIS, ale spíš od amsterdamského programu se z Evropské unie a k Evropské unii i k nám rozšiřují například velice chválihodná EIA, posuzování dopadu na životní prostředí při provádění každé legislativy a tak dále. Teď jsem zdánlivě utekl, ale vrátím se obloukem k tomu našemu akčnímu programu a k tomu, co mi z něj vyplynulo. Velice dobrý přínos evropské politiky, to znamená posuzování dopadu na životní prostředí, funguje. Je zaveden a více méně ve státech funguje. A je teď pod
vlivem, samozřejmě pod vlivem krize fiskální a hospodářské, kterou jsme procházeli, pod vlivem toho, že Evropa stárne a naše hospodářství musí čelit mimořádné výzvě z Asie, asijské výzvě, tak jakoby nastával čas, že musíme dělat ty analýzy dopadů zákonů na ochranu životního prostředí, na fungování našeho průmyslu, naší ekonomiky a v důsledku našeho sociálně tržního modelu v Evropě. Proto Evropská jednová strana ve svém akčním manifestu zdůrazňuje, že zelené energie a další ozeleňování naší ekonomiky, je důležité nejen pro tu ochranu životního prostředí, ale i pro tu ekonomiku. Že když Evropa bude světovým lídrem v produkci vědě a výzkumu zelených technologií, tak to nebude mít jenom dopad na to prostředí, na to, co dýcháme a jíme, ale i na hospodářskou budoucnost Evropy a věci, které Evropa může hospodářsky produkovat a prodávat u celého světa, zůstat lídrem i v této oblasti. Protože to je potřeba mít v politických programech a opakovat to lidem, a to už bude moje poslední trošku provokativní doučka, ale dokud nepřijde kolega strojař 109, tak asi tady budu za toho zastánce nejméně zelené politiky. A to řeknu opět spíš jako technik evropské integrace. Díky ochraně životního prostředí má evropská integrace velký problém. Jak v této místnosti to asi nebude platit prakticky vůbec, ale když se podíváte ven a přečtete si noviny a podíváte se, co lidi píšou na internet a říkají do televize, co si myslí. Evropská unie je velmi nepopulární, evropská integrace je velmi nepopulárně kritizovaná v této zemi. A mezi ty důvody, které se lidé často vybírají nebo nejčastěji vybírají, tak jsou příčiny spojené s ochranou životního prostředí. Příklad parexelát z žárovky. Důležitý příklad, ale je to věc, kterou odpovědní po evropské politice musí brát zřetel, že při ochraně životního prostředí musíme více vysvětlovat, musíme více lidí do toho zapojovat, aby kroky, které jsou na úrovni Evropské unie činěny pro ochranu celosvětového, celoevropského a posledku našeho českého životního prostředí, nebyly používány jako ideologický klacek na evropskou integraci, která je velice cenným výsledkem posledních dekád práce v Evropě. Děkuji. Děkuji Evi Hlujcusovi a Ondřej Liška je další na řadě. Dobrý den, děkuji za pozvání. Já jsem dalek toho, abych vám tady představoval stranu zelených nějak obšírně či jiné kapitoly našeho programu, které se životního prostředí netýkají, konec konců moc jich není, protože celý náš volební program a celá filozofie strany zelených je protchnutá myšlenkou, že trvale udržitelný život se a jeho ochrana se musí odrážet ve všech aspektech našich politik a našeho jednání. Já jsem působil 3 roky v Bruselu jako poradce Evropských zelených pro politiku soudržnosti, to znamená regionální politiku, evropské fondy, vítám pana kolegu Poce a jestli vedle mě, myslím, že ano, tak rovnou takhle uvedu roli moderátora, zvířené, pojďte. A zároveň jsem předtím, než jsem se stal ministrem školství, tak jsem působil 2 roky jako předseda výboru pro evropské záležitosti a o to bych se možná krátce odpíchnul. Ten výbor pro evropské záležitosti v českém parlamentu je nejméně populárním výborem. A to přesto, že má největší kompetence. Cokoliv, na čem se výbor pro evropské záležitosti usnese, tak má váhu, jako kdyby se na tom usnesla celá poslanecká sněmovna. Je to nejdůležitější výbor. Nicméně poslanci v něm pracují nejméně rádi, a to protože ten výbor má nejvíc práce. Je tam nejvíce dokumentů, které přicházejí z Evropy, jsou různého druhu, od rybolovu až po klima, až po různé technické záležitosti i politické záležitosti strategického významu. Svědčí to o tom, že řada těch nářků, o kterých mluvil například kolega Ulicius, na Evropskou unii, tak plyne mimo jiné z toho, že politici a političky, kteří nás reprezentují, nejsou ochotní investovat podstatnou část politické práce a energie do toho, aby vysvětlovali,
jak důležitá je evropská dimenze politiky pro naše životy. Kdyby evropská politika a Evropská unie zabírali v médiích tolik místa, jako má dnes vliv na naše životy od rána, kdy staneme do večera, kdy usneme, či když spíme dokonce, tak by zabírali 80 a více procent prostoru v médiích. Takhle tomu bohužel není. Já na tím nepláču, ale dělám proti tomu to, že kandiduji. Kandiduji osobně, kandiduji jako předseda politické strany, protože chci vrátit tu váhu, kterou evropská politika má mít a vnést do české politiky. Evropští zelení jsou čtvrtou největší frakcí v Evropském parlamentu a jsou motorem řady témat, které se právě životního prostředí dotýkají. Čeští zelení, pokud uspějí, budou nepochybně součástí tady této frakce. A stejně tak Evropští zelení jsou první politickou stranou na evropské úrovni, která jednak vznikla a která poprvé vedla celoevropskou volební kampaň. My proto máme volební program český, kterým se můžete seznámit, jeho 10 kapitolami na našich webových stránkách. A stejně tak máme ještě Evropský zelený manifest, což je společný program všech zelených stran v Evropě, pod kterým kandidujeme. Ten je obsáhlejší a velmi detailně popisuje to, co od nás může očekávat naši voliči a voličky, když usedneme znova v Evropském parlamentu. Za prvé, je to otázka klimatu. Ta číslo 2 stupně je číslem politickým. Dneska už víme, že nebude stačit, abychom dokázali zvrátit negativní dopady klimatických změn na civilizaci a že proto musíme dělat mnohem více, než co je vepsáno, vetknuto všech evropských strategií, všech možných klimatických a udržitelných rozvojů. To je málo. Potřebujeme, aby se tohle téma vrátilo zpět tam, kam patří, a to znamená na první místo. Zároveň, a tady bych si dovolil trochu nesouhlasit se svým kolegou Uliciusem, a totiž, že problematika životního prostředí a problematika průmyslu, ekonomiky, jsou nějaká dvě oddělená témata. Není to pravda. Tohle je překonané vidění. Jedině pokud dokážeme do naší ekonomické politiky vetknout právě ohled na trvalý udržitelný život, dokážeme tam vetknout klimatické cíle, dokážeme tam vetknout nové příležitosti, které tahle politika poskytuje, tak potom budou působit skutečně synergicky. A vidíme to dnes úplně jednoznačně, už o tom tady taky byla řeč. Krize na Ukrajině s Ruskem není nic jiného než slabé místo Evropy, celého našeho kontinentu. A jedině pokud se nám podaří zbavit závislosti na ruském plynu a ropě, a to nejenom jako Česko, ale podaří se nám to jako Evropské unii, jedině potom budeme taky moci být silnější, a to nejenom ekonomicky, ale především politicky při uplatňování politiky lidských práv. Dnes je to tak, že evropské země dováží 84% ruského vývozu ropy a 76% ruského vývozu zemního plynu. Ta závislost je nejen směrem do Evropy, ale zároveň i naopak. V tom je síla Evropské unie, kterou neuplatňuje tak, jak by mohla. Těch bodů, těch témat, které chtějí zelení prosazovat ve smyslu ochrany životního prostředí, tak je celá řada. Já se pokusím zmínit jenom některá z nich, a která považujeme za nejdůležitější. Na prvním místě jsem jmenoval klimatickou politiku. Myslíme si, že ty cíle by měly být výslovné a závazné, a to nejenom v oblasti emisí CO2, ale také v podílu obnovitelných zdrojů a samozřejmě také v oblasti energetických úspor, což je velmi podceňovaná oblast i českou vládou. Za druhé, vidíme tuto politiku jako nejdílně spjatou s ekonomickou politikou a politikou zaměstnanosti. Jenom v Německu přechod Energiewende, přechod na obnovitelné zdroje vytvořil 400 000 nových pracovních míst a další jsou na cestě. Stejně tak zelená úspora, kterou prosadili zelení ve vládě, přinesla 18 000 pracovních míst a ten potenciál zdaleka nebyl vyčerpán. To znamená, tady se ukazuje, jak jsou to témata bytostně spjatá. Za třetí, myslíme si, že je tady i třetí pilíř, a to je právě sociální pilíř, který s tímto nepochybně spjat. Myslíme si, že jedině zvyšování standardů, sociálních standardů v Evropě a zároveň vytváření nových pracovních míst, která jsou kvalitní, která nejsou v vozovkách špinavá, tak může Evropě pomoci od nezaměstnanosti a může pomoci také při zvyšování těchto standardů. Za čtvrté, myslíme si, že je potřeba velmi významně posílit práva spotřebitelů. Chceme, aby spotřebitelé měli skutečnou volbu, to znamená, aby výrobky a potraviny byly
skutečně pečlivě, detailně, ale také srozumitelně označovány podle místa původu a způsoby výroby či chovu. V tomto je máme ještě veliký prostor. A Evropský parlament v tom hraje nepochybně rozhodující roli. Stejně tak je potřeba se postavit čelem k geneticky modifikovaným organismům, potravinám. Namísto toho chceme podporovat regionální výrobky. Česká republika v tomto hraje, myslím si, že má tady spoustu domácích úkolů, velká část dotací, které dostáváme ze společné zemědělské politiky, tam si můžeme priority určovat my sami, neděláme to. Zatímco prostředky jdou na velké zemědělské plochy, na podporu velkoproducentů, my si myslíme, že právě tyhle prostředky měly být směřovány malým a středním zemědělcům na podporu výroby místních potravin, na zlepšování tohoto trhu s nimi a tak dále. Je tady veliká a důležitá oblast, a to je péče o krajinu a přírodu. Teď budu končit, asi už jsem vyčerpal minimálně 9,5 minuty, tak já už končím. Je 9, tak poslední minuta. Chtěl bych říci, že právě tady evropská politika hraje klíčovou, ať už je to ochrany posledních zbytků divočiny, které v Evropě máme, ať už je to otázka kvality půdy, její degradace, která je enormní. V České republice s tím máme významný problém. A stejně tak podporujeme to, aby větší část dotací šla právě na péči o krajinu mimo produkční funkce její a zároveň na posílení schopnosti držet vodu, retenci vody v krajině. Samotné téma šetrnějších chovů zvířat, tady Evropská unie hraje důležitou roli. Víte, jakým způsobem, v jakých nehumánních podmínkách je produkováno maso, živočišná výroba na evropském kontinentu. Stejně tak je to otázka břidlicového plynu, který prostě do Evropy nepatří a zelení prosazují jeho zákaz. A stejně tak chceme posílit monitoring životního prostředí a vyhodnocování jeho vlivu na zdraví obyvatel. To znamená podpořit činnost Evropského centra pro prevenci a kontrolu nemocí a řadu dalších nástrojů, které Evropská unie má. Úplně na závěr. Evropská unie hraje v ochraně životního prostředí a lidského zdraví absolutně rozhodující roli. Česká republika a čeští voliči si toho úplně neuvědomují, svědčí o tom i toho, kolik je tady nás dneska. Takže klíčovou úlohu my jako politici, kteří kandidují, hrajeme teďka v tom, abychom dokázali těch zbývajících 3 týdny přesvědčit podstatnější část našich spoluobčanů, aby k volbám přišli, aby hlasovali pro větší nezávislost Evropy na fosilních palivech a aby posílili všechny strany, které usilují o posílení práv a ochrany zdraví evropských občanů. Děkuji za pozornost. Tak já děkuji Ondřeji Vyškovi za přesné dodržení času tady. A pro pana doktora Poce, on si snad vlastně tu úvodní otázku, takovou se mu povedlo si přečíst, plus minus, takže ono tam je i promítnuté, ale je to prostě 10 minut na úvod, kde byste měl, takže můžu... Já jsem to tak nějak pochopil, dobrý den, Pavel Poce, já se omlouvám za pozdní příchod, ale byl jsem někde v rozhlasu debatovat s panem Petrem Cibulkou o tom, že mají všichni pane mít doma samopál a siderické kivadelko. Kivadel to potřebují k tomu, aby určili, kdo všechno jsou ruští agenti a samopal řešení této evropské problematiky. Takže k životnímu prostředí. Já jsem člen ČSSD, tím pádem ve frakci SND v Evropském parlamentu a v rámci své frakce a v rámci své strany jsem příliš zelený, že jsem občas téměř exkomunikován. Pět let pracuju ve výboru pro životní prostředí, bezpečnost potravin a veřejné zdraví v Evropském parlamentu. Co se týká komentů, já se pokusím ani těch 10 minut nevyčerpat. Co se týká komentů programu, program sociální demokracie v oblasti životního prostředí v podstatě vyplývá z pozic PESKY, což je Evropská sociálně demokratická strana. V zásadě bych opakoval většinu věcí, které říkal kolega Liška, protože se příliš nelišíme, snad se lišíme, bych řekl, ty dvě frakce v Evropském parlamentu se liší snad v otázkách názoru na jadernou energii. Tam si myslím, že máme trošku určité rozpory. Lišíme se možná v nadřazení, a teď nemluvím za sebe, ale mluvím za frakci, lišíme se možná v nadřazení některých cílů, zda se má upřednostnit sociální otázka, nebo zda se má upřednostnit radikální řešení některých
zelených věcí, takže rozhodně se shodneme v otázce klimatických změn, ochraně ovzduší a dalších záležitostech. Ale myslím si, že v tom představení by bylo možná vhodnější říct něco o sobě, o své práci, protože to asi tady taky zaznělo. Víte, obecně mezi veřejností je otázka životního prostředí na docela zadních, docela zadu. Prostě málo koho z první zajímá, co se děje. Většinou bude veřejnost ráda diskutovat o tom, jestli budeme platit korunou nebo eurem, ale bude méně ráda diskutovat o tom, co vlastně kupujeme. Já jsem se poměrně hodně zabýval otázkami animal welfare. Jsem mimo jiné autorem úspěšného písemného prohlášení Evropského parlamentu 8 hours o zkrácení dopravních časů zvířat na jatka. Z toho vyplývá i jedna z tezí sociálně demokratické frakce, což je v podstatě lokalizace výroby, lokalizace spotřeby jako jedna z cest posílení zaměstnanosti a řekněme také ochraně životního prostředí, protože pak ví, že máme lokalizovanou výrobu i spotřebu, tak uhlíková stopa je samozřejmě menší a může se s tím nějakým způsobem pracovat. Poměrně aktivní jsme byli v otázkách využívání některých pesticidů. Víte asi, že se podařilo dotlačit Evropskou komisi k dvouletému zákazu dvou neonikotinoidů, které likvidují nebo které pravděpodobně likvidovaly včelstva v Evropské unii. To jsou v podstatě interpelace jednak moje, jednak kolegů taky z mé frakce, ale i z ALDE a i samozřejmě z Evropských zelených. Teďka v těch věcech týkajících se chovů snažil jsem se v posledním roce iniciovat v podstatě diskuzi o značení potravin z hlediska masných výrobků, z živočišních výrobků, značení z hlediska chovů, aby bylo z nich tak jako vajíček značeno, z jakého typu chovu pocházejí, takže by mělo být tohleto značeno i u jiných živočišních potravin. Co se týká dalších věcí, a já jsem měl, musím říct, trošku jiné propozice k té dnešní diskuzi, spíš zaměřené na udržitelnost a podobné otázky. Dojdeme k ním. No. Takže já si myslím, že v tuhle chvíli nebudu zdržovat, budeme asi spíš diskutovat a já se těším na to, co uslyším od vás, protože upřímně řečeno tyhle diskuze a diskuze na sociální sítích člověk řeknou, co vlastně má v parlamentu vůbec obhajovat a co to má řešit. A musím říct, že veřejnost v podstatě byla v řadě případů iniciátorem toho, co se dělalo, příklad snad za všechny. A to není vychloubání, to je jenom taková obrana proti tomu bojkotu českých médií. Před půl rokem tady vznikla ďábelská diskuze o PRM, o takzvaném semínkovém nařízení, že jo, což byla problematická legislativa, která sice neměla za cíl zakázat zahrádkářům si vyměňovat semínka, ale jejím výsledkem mohlo být v podstatě likvidace celého osivářského sektoru v České republice a nejenom v ní. A od pana Rosenberga z osivářského asociace vzešla v podstatě taková nějaká takový impuls, na základě kterého jsem navrhl tu záležitost odstřelit a shodou okolností a pomocí rakouských kolegů se to potom podařilo prosadit a odstřelil to nejenom výbor pro životní prostředí, ale pak i zemědělský výbor a nakonec i parlament, ale to už se z něj nedozvíte, dozvěděli jste se jenom to, že to prostě je, ale že to zaniklo, to už nikdo neřekne. Takže jenom na dokreslení toho, že není pravda to, co se prostě pořád všude říká, že jeden člověk tam nic nezmůže, že europoslanci nic nezmůžou, že parlament je k ničemu. Prostě není pravda a na rozhodnutí lidí ve volbách je prostě jenom to, jestli ten parlament bude víc zelený, nebo jestli bude víc napravo, nebo jestli bude víc nalevo. A to bude vypovídat o tom, co ten parlament bude dělat, jakým směrem se ten parlament bude otáčet. To si myslím, že na úvod úplně stačí. Tak já velmi děkuju. Ono právě trochu mě tady jenom tohleto zaráží, protože potom jako lídři některých stran, tady a to narážím na konkrétní, potom jako vůbec tyhle ty věci neznají a vyrážejí do boje takové, ano, že Evropská unie nám jde zakázat farmářské trhy a na to teda k tomu ještě dojdeme.
a podobně. Já si dovolím teda dočerpat těch 9 minut se s jednou narážkou na pana profesora Kellera. Podívejte, já to řeknu úplně jednoduše, nemůže každý vědět všechno. Jestli prostě tady nějaký genius, tak já mu půjčím iPad a může mi s ním rozbít nos. Ne. Já bych dokončil. Pan profesor Keller měl poměrně dobrou myšlenku a tou myšlenku chtěl akorát říct. Já jsem se s ním o tom bavil, já jsem to samozřejmě vytkl jako první, když to vypustil z pusy. Říká, Honzo, nemůžeš prostě říkat takové věci explicitně, on se to prostě pokusil zjednodušit ad absurdum, protože to je styl, ve kterým on funguje a upřímně řečeno, jestliže má vysvětlovat obyčejným lidem z hlediska, řekněme, znalostí ekonomických, sociologii, ekonomiku, jako jsem já, tak musí mluvit takhle jednoduše, tak se pokusil o takové zjednodušení v tomhle případě a prostě šlápl vedle. Ale buďme realisti, ani to, co k tomu říkal pan Talička, a ano, o tom, jakým způsobem to ohrožuje automobilový průmysl, to je úplně stejný nesmysl, takže pokud bychom chtěli diskutovat o té typu, na to jsem velmi dobře připraven, hodně jsem se tomu věnoval, ale možná, že bez nějakých jako výpadů těm lídrům, protože, jak říkám, nikdo nemůže skutečně vědět všechno. Tak, ale moje věta, která byla dokončena, směřovala naopak k tomu, že jsem tedy pana doktora, jak si jménem i neválek jménem evropských, jako chtěl pochválit, protože jako patří opravdu k tím, který jaksi zelené nevládky jaksi podporují nebo velmi vítají jeho činnost, jo, tam směřovala ta věta, takže... Já jsem vás vytvořil, že jo, takže... Ne, tak já... Jenom jestli můžu zareagovat kolegiálně, protože pan Zahradil, kudy chodí, tak tam povídá o tom, že Evropský parlament zřídí velká koalice lidovců a socialistů. Tak já bych kolegiálně taky hájil, aby jsme se taky užili s tím farmářskými, tedy s panem Kellerem, že on to opravdu přesně neřekl tak, jak to dali, že to dal právě pak do titulku a do komentáře. On neřekl, že to zakáže, tedy zrušit ty trhy, ale že to může omezit. A to je právě, my často máme problém, v české politice i v evropské, že reagujeme na něco, co neříkáme my, ale co interpretují média. Tak, děkuju. Já budu mít hrozně krátkou otázku a tu otázku v podstatě je víceméně tady jenom na jednoho kandidáta, protože u těch dalších je to asi jasné. Když jsme o tom mluvili, v jakých frakcích budete působit? Tamhle jsou ty frakce promítnuté a je tam i promítnutý počet jaksi současných členů. A já opravdu teda jediné to nevím, kde vlastně s čím počítá teda liberálně ekologická strana. Ale čili Aliance liberálů a demokratů pro Evropu, ale určitě. Dobře, takže to je jasné, KDU ČSL tedy je v Evropské straně lidové, ČSSD je teda... Co byste koukal, nevěříš do půl zelené? To bych si koukal. Ale spíš jako, aby, já myslím, že ne všichni, jak si tady v tom sále to vědí, takže proto to tady promítám. A strana zelených, tady už to bylo také řečeno. Tady trošku je vidět, jako co jednotlivé ty frakce zmohou. A jestliže i ta strana, která ODS, která tady nějak nejví zájem se představit, tak působí ve frakci, která má 57 členů dneska, tak asi tohle v tom Evropském parlamentu taky nemůže zmoct, si myslím. Ale já půjdu teďka už k těm otázkám. Je to špatně vidět, tak to se omlouvám, ale vy to budeme říkat. Zkusím to. Tak, a teďka, když bylo řečeno na ty otázky, co pozitivního, a ono už to tady bylo trošku řečeno, takže to zkusíme, co pozitivního přinesl Evropský parlament životního prostředí a udržitelnému rozvoji v minulých dvou volebních obdobích a co bylo nejvíce kontroverzního v tom. A já bych začal, teďka bych začal Eda Hulicius, a pokračovali jsme také vždycky už kratší nějaké 2 minutky, prosím. Já si myslím, že z té institucionální trojčlenky parlament, rada, komise je parlament nejzelenější díky vlivu zelených, který často spolu s liberály rozhodují tu většinu, že prakticky do všech návrhů, které přijdou z komise na iniciativu rady, přidává
přidává zelenější vyznění, důraznější, krásná ilustrace je teď ta zpráva k Evropě 2030 v energetickém sektoru. A jelikož máme celé ty dvě volební období až od roku 2004, tak já bych zmínil jako velice významnou věc REACH, nařízení o registraci a administrativě chemikálí, která byla zejména členskými státy přijímána velice nedůtklivě a kde velkou roli hraje postupné zvětšování pravomoci Evropského parlamentu, bez kterého se už v řadě věcí nemůže legislativní proces obejít. To se pořád zvětšuje. Nevím, moc co dodat. Ještě zkrátkou reakci, když mi to nebaví v televizi moc. Já jsem pochopil z Ondřejova projevu, že jsem se kostrbatě vyjádřil. Já jsem neříkal, že politika životního prostředí a průmyslu je nějak oddělená. Já jsem naopak zdůrazňoval, že oni jsou v posledních 15-20 letech čím dál tím úžeji propojované, ale s tím důrazem, že především se kontroluje, jaký dopad má průmysl na životní prostředí a ten vývoj, který kterému v příštích letech nejspíš dojde, bude, že se bude měřit i, jak velký dopad má na průmyslovou produkci ochrana životního prostředí, že to bude zájemný. Takže pan kolega Poc. Co pozitivního? Myslím, že Evropský parlament byl někdy do roku 2009 v podstatě taková jako sněhulka. Moc toho nedělal. To se týká všech oblastí životního prostředí. A v zásadě se spíš přikláněl k Evropské komisi a pokoušel se tak jako decentně na jejich zádech prosadit nějaká témata, prosadit nějaké cíle více či méně ambiciozní. A když se neprosadili, což bylo ve většině případů snad s výjimkou snižování emisí, tam se nějak cíle plní, tak vymyslel nové, ještě ambicioznější. To je taková, bych řekl, jako evropská trošku nemoc. Co se povedlo? Povedlo se snad překlopit většinu frakcí, řekl bych, s výjimkou takových těch extrémně pravicově euroskeptických ECR a podobně, k tomu, že už se začaly chápat některé základní věci, že je potřeba prostě na potravinách uvádět, co obsahují, že je potřeba se začít zbavovat karcinogenů z potravního řetězce životního prostředí. Podařil se velký průlom podle mě v rámci ve směrnici o vodě, kdy se tam poprvé dostaly mezi sledované látky nějaké věci z oblasti hormonálních disruptorů. Podařilo se zaúkolovat komisi, aby vůbec začala připravovat legislativu na hormonální disruptory. To si myslím, že je hodně dobrá záležitost. Podařilo se podle mě pochopit to, že otázka životního prostředí není jenom otázkou nějakého, ty co mám za ten termín, ale jako není můj, já ho nerad používám, nerad ho slyším, nějakého zeleného terorismu, ale že je to otázka v podstatě spíš poškozování našeho vlastního životního prostředí a našeho vlastního potravního řetězce, to pochopení sílí. Je to já osobně považuji za největší úspěch, i když by se chtělo říct, že možná, že je úspěch i to, že se podařilo konečně donutit komisi a byla to docela tvrdá pětiletá práce, na které jsem se taky docela podílel, poprvé vlastně navrhnout právní předpis do oblasti biodiverzity. Po 20 letech komise 20 let nepřipravila žádný návrh zákona v oblasti biodiverzity a teď poprvé předložila konečně návrh na regulaci invazních nepůvodních druhů, což se chlubím, protože jsem byl zpravodajem té záležitosti. Negativní, no, podle mě zase bych si to dovolil zobecnit, těch proher byla celá řada. Prostě celá řada věcí se nepodařilo se rozběhnout hodiny, co se týká emisí v letecké dopravě. Prostě pořád se Evropská unie nechává zatlačovat ekonomickým vydíráním Spojených států nebo Číny. Ve chvíli, kdy se začne mluvit o emisí v letecké dopravě, tak Čína řekne Boeingy a prostě je to vyřízený. Komise hodiny stojí prostě na další dva roky. Nepodařilo se prosadit celou řadu předpisů, které jsme chtěli, a
to, co je podle mého názoru nejhorší, je to, že bohužel se za těch 5 let ještě pořád nepodařilo překlopit, řekněme, tu akčnost na stranu parlamentu a ty nejakčnější věci, které vesměs potom lidi nenávidí, vytváří komise formou delegovaných aktů a pokud možno takových, do kterých parlament prostě nezasahuje. To znamená delegovaný akt, prováděcí akt k nějakému rámcovému předpisu, který navrhne to či ono. Naposledy teď mám 100 mailů z České republiky od produkců, výrobců, uzenin, drobných výrobců uzenin, protože komise navrhla v rámci delegovaného aktu snížení hladiny benzpirenu v uzeninách, což je výborná věc, ale prostě problém je, že u těch drobných výrobců to prostě nevychází úplně dobře. A samozřejmě, že to prošlo tak, že komise navrhla prováděcí akt, předložila ho Standing Committee Evropské rady a parlamentu, to vůbec nešlo. Takže tohle to je problém a obecně jako největší negativum vidím to, že se nedaří parlamentu, komisi, radě komunikovat i ty pozitivní věci směrem k životnímu prostředí jako pozitivní. Prostě nedaří. Dneska, když se řekne, co já vím, Evropská unie, každýho napadne zákaz žárovek, ve skutečnosti to nebyl zákaz, bylo to prostě nějaké prováděcí nařízení ke směrnici o ekodesignu. Jestli se začne mluvit o směrnici o ekodesignu, tak se řekne, tak proč jsou zakázány vysavače na suchý vysávání s výkonem na 1600W a to. A nedaří se komunikovat, co se děje, proč se to děje, jaké to má výsledky, kam to směřuje, co je smyslem, co je cílem. Já osobně vidím největší malér, největší problém v tom, že se nedaří komunikovat pozitivní věci. Děkuju. Podepsal bych v zásadě to, co říkal pan kolega Poc. Dodal bych třeba, že ten zákaz nikotinoidů, který ničili evropský včelstva, to skutečně byl velký úspěch. Skoro možná přišel později, než by bylo nutné, ale buďme rádi, že přišel a Evropský parlament v tom sehrál klíčovou úlohu. Stejně tak považuji za velký přínos vnímaný tady v České republice v tom veřejném procesu tvorby tzv. Plánů povodní, které přispívají k prevenci povodňových škod, to určitě taky velmi důležitá věc. A takhle v těch jednotlivostech bychom mohli pokračovat. A k tomu zobecnění se připojuju. Evropský parlament je dlouhodobě nejzelenější v uvozovkách instituce ze všech evropských institucí, které mají nějakou rozhodovací pravomoc. A se znalostí toho, jak to tam funguje, tak nevím, jestli to potvrdí pan poslanec Kloc, ale na jedné straně myslím si, že si právě čeští občané mohou stěžovat na to, že evropští poslanci nevěnují dostatečnou pozornost tomu, aby vysvětlovali ve svých domácím prostředí, proč a co se děje. Na druhou stranu naráží, a to chci právě říct, jestli potvrdíte, na limity svých fyzických možností. Jo. Já si myslím, že ten prostor tam je, že tam je mezi českými poslanci, a já vás mezi ně počítám, jsou ti, kteří se o to skutečně snaží a má to výsledky. A pak jsou ti, kteří zahučí Bruselu jako v nějakém tunelu, na 5 let se zjeví a pak žádají o znovu zvolení. A myslím si, že ty prostředky které, a nástroje, které k tomu poslanci a poslankyně mají, tak jsou nepoměrně větší, než s jakou intenzitou se setkáváme z výsledky jejich práce tady v českých médiích a v občanské společnosti. Takže já si myslím, že to negativní je, že ten evropský, že se nechávají čeští, nejenom čeští, ale evropští poslanci poslanci pohltit tím labirintem a málo přináší Evropu zpátky do té debaty ve společnosti, tak aby mobilizovali veřejnost k tomu, aby se na tom podílela. Konec konců třeba ta debata o semínkovém nařízení, ta vyvolala, my jsme jako zelení byli spolu organizátory petice nebo jedné z těch evropských petic, kde jsme se pokoušeli mobilizovat na základě teda férových argumentů, ne těch zahrádkářských, tak jak to bylo trošku, jak to říct, infantilně popularizováno v českých médiích, aby se zajímali o to, jakou formou dopadá evropská regulace na biodiverzitu, jaký dopad to má na naši krajinu a i na vlastně tyhle procesy, které tady byly zmiňovány. A tak si myslím, že je veliké manko a Evropský parlament jako instituce může klidně věnovat více a více peněz na nějaké svoje PR, ale nebude to fungovat do té doby, dokud evropští poslanci nezačnou vracet
to, co tam dělají do té české debaty, respektive do té debaty v těch národních, v těch členských zemích EU. Já se trošku teda jenom do toho skočím, že se obávám, že prostě k tomu ty evropští poslanci musí mít taky podporu té vlastní strany. Ještě, když tak krátce? No, úplně krátce ne, a já ještě tak vynechám příští kolo, abyste mě jako nezabili. Já vám řeknu tři příběhy, jenom krátký tři příběhy. Česká televize zveřejnila šot o tom, že Evropský parlament zakázal chudákům Čechům zabíjačky domácí. To jste všichni viděli. Totální nesmysl. Když si uděláte analýzu té legislativy, tak ta legislativa dlouho 61, tři roky předtím jsem se narodil, furt stejná. Komunisti nezměnili, Plišová revoluce nezměnila, privatizaci nezměnila, Evropská unie není nezměnila. Ta jenom přidala, že se smějí na farmách teďka zabíjet telata do dvou let věku domácí porážkou, co se dřív nesměla. Českou televizi jsme upozornili xkrát, osobně jsem jim volal na to, že to je špatně, co to je, jak to je, poslali jsme jim veškerý rozbory, veškerý tiskový zprávy, nezájem, nikdo to neopravil, jako jo, neexistuje. Osobně jsem se stěžoval řediteli, neexistuje, aby něco opravili, když udělali chybu. Semínková směrnice, když to vzniklo, když prostě byl ten problém, všichni to měli, Nová, Česká televize, mainstreamový deníky, všichni. Když jsme to zabili, všichni dostali tiskové zprávy, které hovořili o tom, jak to bylo, jak vypadal ten příběh, s kým se to zabilo, všechno. Nikdo to nezveřejnil, jediný český rozhled, Radio Žurnál přišel na tiskovku, kterou jsme měli s Karin Karenbach z Rakouska k tomu v parlamentu, jediný, kdo reagoval. Poslední příběh, rakovina tlustého střeva. Když se mi povedlo v roce 2011, ona to umírá 150 000 lidí ročně, to není taková jako velká legrace úplně zase. A když se podařilo prosadit, protáhnout parlamentem úspěšně písemné prohlášení, 2411 podpisů, to byla nádherná věc, tak o tom Česká televize přinesla zprávu a pak použili v té zprávě, že jeden poslanec, já říkám ty redaktorce, prosím vás, proč, teď se známe, vy mě potkáváte, víte, kdo je autorem, kdo to řešil, kdo to dělal, jako proč tam nedáte moje jméno, říkám, editorka v Praze to zakázala. No? Takže já s váma kategoricky nesouhlasím, nevím jak ostatní lidi, já dělám 5 let všechno možný a nakonec jsem skončil u sociálních sítí, dělám dneska tu osvětu na sociálních sítích, po regionálních novinách, regionálních televizích, protože český mainstream dneska je cenzurovaný hůř než za komunismu, to říkám s plnou odpovědností, tak to prostě je. Takže jenom bych řekl, že trošku odmítám to, že poslanci nic nedělají, jako, jo, to tak není, fakt se snažíme komunikovat a nejsem sám. Já jsem zrovna o vás hovořil, jak o tom bude to výjimkou. Tak, já taky to vidím, že tam, ještě máme dokonce jeden větší případ, ale to už není o těch médiích, jsou ty podpatky u kadeřnic, kde jako, dokonce to bylo proto, že dámy kadeřnice jejich odbory u sebe v Bruselu, naprosto nezávisle na Evropské unii, ale přesto začali s tím britská média, která řekla, že Brusel nařídil, že kadeři si nesmí mít odpadky. Tak, mimochodem, to, co jsme teoreticky kvůli nařízení Evropské unie tady přemalovávali všechny šipky na kulaté u nás, tak v Bruselu jsou hranaté a v Belgii. Tak, Jeník Holan. Glosu k tomu, proč se to u nás tak ta vize je špatná. No, já tam vidím v tom jednu věc, ty velké strany, teda ty bývalé dvě největší strany u nás, já mám pocit, že vždycky trošku hrají na tu jakože naše národní zájmy a na nějakou jako dekrety a takové nějaké věci, se stále vynořuje. Zkrátka propagovat Unii, že funguje dobře, že to je, že nám ohromně pomáhá, že jsou tam jako asi od 15-20 let myšlenkovi napředu, že jako jsou evropské strany proti těm našim, když jsou třeba, že poslanci mohou být v těch frakcích, ale to neznamená, že ty strany české se podobají těm německým nebo ve severských zemí stran, a to jako dost vzdáleně je nám. Čili když někdo se zabývá takovým věcmi a je jako plně kompetentní, aby se podíl na evropské politice, jak ten úspěšný, tu stranu to nemusí zajímat, a opravdu řečeno, potřebuje spíš, aby se mluvilo o jiných věcech vědí. Čili Česká televize, jako viděli jste, jak dopadla rada do České televize, volby, že tak to prostě hold, ona je doznačně v područí politiků, který takové věci vůbec nezajímají. A jako chová se zřejmě podle toho, je to mazuté. Aby se to změnilo, je potřeba, aby
Na České politické scéně byly strany, které nemají takové staré zátěže, které jako nejsou ovládány Bůh ví jakým starým biznisem, a kmotry a jak to je a mají normální moderní evropský pohled, mimo jiné teda proto, že se v Evropě pohybují ti lidé, že znají řadu jazyků, že pro ně není hlavní médium, nejsou odkázáni na noviny, které máme u nás, ale používají normální třeba německý, anglický tisk. To je moc důležité. To, že FC Evropský parlament komunikuje něco ve světě úspěšně nebo v Evropě, ono to ani často není potřeba, proto přibírají ty média. To je samozřejmá věc. Jo? Prostě normálně dobré noviny o takových věcech píšou a ti poslanci nemusí samostatně o to bojovat. U nás prostě ti novináři nevím, co se píše v těch novinách. Je to nezajímavý svět, pro ně úplně nezajímavý svět. A je to samozřejmě mrzuté, protože jako nebýt Evropské unie, tak já nevím, v jakých koncích by dneska byla Česká republika. Jestli by byla vyšší Ukrajině hodně než jako Evropské unii. To je pro nás nesmírně důležitá opora, nebýt parlament tady, nebýt držen na úzdě a vláda Evropskou unii, tak nevím, jak by to dopadlo, myslím, to zlé. No a k těm já řeknu dvě poznámky takové. Já velice rád upozorňuji a velice si vážím direktivy evropské, která říká, že už od roku 2018 všechny budou vystaveny z veřejných peněz, když se staví, tak musí mít spotřebu uhrnout za rok blízkou nule. Ta direktiva není dokonalá a od roku 2020 všechny ty se soukromých peněz. Ona není dokonalá v tom, že třeba nějak opomněla zmínit, že teda samozřejmě to musí především pasivní standard splnit, protože to je stavební standard. Ta celková spotřeba se potom nažene nějakými paneli solárními, které na té budově jsou, ať na elektřinu, na teplo. Když to tu elektřinu asi předtím mají úplně vydělečný, to by větší. Tak to je ohromně důležitá direktiva, o které se málo ví a pořád, jako kdyby se nic nedělo práci, no přistarem, ale nicméně podařilo si udělat to, že v tomto případě zřejmě ten evropský stavební průmysl pochopil, jaká situace, ten německý, ten proto je to samozřejmě, že se má stavět pořádně, opravovat pořádně. Ale u nás to samozřejmě moc není, u nás to exotika a považovalo za bláznictví. To posud ještě, bohužel je to tak, ale ta direktiva sama je zřejmě velmi dobrá. Já jsem potkal jinou direktivu, ta se týkala ne žárovek, ale byla ta předchozí, se týkala veřejného osvětlení venkovního. Tam se ukázalo, že prostě ti, kdo do toho mluví, jsou osvětlovací průmysl, bohužel. To není téma, které by zajímalo širokou veřejnost, které by jako se o tom, co se byly životní potřeby ochrany, že by to brali vůbec vážně. Ten zásadní problém byl s tím, že spolek světelné tyčištění připadal těm, jako lidem, co to dělali poměrně absolutně nedefinovaný a to, že vidět, že to nějaký vědecký publikace definoval, to vůbec nebrali v úvahu, tam se na tom projevila špatně nějaká americká společnost, která prostě se chovala, no, podle toho, že má ty hlavní členy, jeho setlací průmysl dneska v nich jsou, tak podle toho taky ona jedná. To, že se přestávají vyrábět žárovky, to je jenom přes zdravý rozum. Žárovkama doma nesvítíme, máme žárovku a vespíš. Jako děta, svítí se s tím tak asi minutu denně, tak tam máme to před naprosto nepochopitelné, že to bude takový. Prostě máme diody, zářeky jsou taky zastaralé. Jako slabé diodové osvětlení, komfortní, příjemné, regulovatelné, když je to 12 V, že by žárovku dnes měla svítil, to je tak absurdní, jako, to je tak, ty technologie skutečně jako zastaralá už dneska 20-30 let. Takže to, že to aspoň zmizí z trhu, tak povede k tomu, že se nebude svít takhle nebo požešilé zdroje. Žárovka má tu podivnou vlastnost, že svítí do všech směrů stejně, a většinou potřebuje svítit obět nic, nevím, žárovka to neumí, jako to je to naprosto nevhodná, jo. Ta se k tomu si dělají drahá stínítka, no a ty diody mají vlastní točka, žádná stínítka nepotřebuje, to taková samozřejmá triviální věc. Bohužel to není všeobecně známo, nejsou jako, nemluví se o tom všude, jako, že podívejte se, to funguje tak krásně, ale hospodáři samozřejmě mají. Protože když jim to o komfortní příjemné osvětlení, až jim svítí, že tam nebudou hřát, silně to nějakou hospodu, by tam měl horko žárovka, a tepatí na hlavu. Takže biznis to chápe, akorát, že je potřeba, aby se to běžně mluvilo, nebudu dál držovat. Větší role parlamentu, větší role veřejné diskuze, větší role takových jako předpisů, které se dělají prostě pod kontrolou médií, ta pro mě důležitá. A ještě bych zmínil to, že v některých případech parlament odkazuje, myslím, i parlament na nějaké technické normy, to by nemělo nikdy v žádný zákon, nebýt technická norma je tajná, jako by se trahuje peníze, neví se, co obsahuje a absolutně se nemá na ně žádný zákon odkazovat nikdy. Hleda, že by všechny technické normy vznikaly také pod veřejnou kontrolou, byly dokumentovány, odkaz na vědeckou literaturu za které peníze a byly volně dostupné. To by byla jiná situace. A normy jsou věc podivná, tam právě se projevuje lobby vždycky příslušného průmyslu, který stavil veřejnou kontrolu a potom bohužel může zvrátit politické rozhodování. Protože ti politici prostě nejsou schopni oponovat takovému dokumentu. Takže děkuju. Já přejdu k další otázce, kterou se tady budu snažit. Strategie udržitelného rozvoje Evropské unie.
Evropská unie má již, myslím, že od roku 2000 a byl obnoven roku 2006 strategii udržitelného rozvoje. Nyní vlastně část politiků tvrdí, že tato strategie by měla být nahrazená tou střednědobou strategií Evropa 2020. Můžeme na to slyšet tedy názory, ale to asi teďka se začíná pan doktor Polc. Ne, já budu velice stručný. Já... Samozřejmě, že určitou míru strategických dokumentů prostě potřebujeme. Na druhou stranu, strategie z roku 2006, pokud vím, je naplňovaná, tak jenom v oblasti energetiky, jakž takž a snižování emisí skleníkových plynů, v ostatních oblastech prostě tam jsou výrazné nedostatky nebo není naplňovaná vůbec. Příjmová chudoba představuje nejrozpošířenější formu chudoby, 17%. Počet osob ohrožených chudobou se zvýšil na 85 milionů v roce 2012. Stávající úroveň chudoby ohrožuje samotný splnění cílů strategie 2020. Energetická chudoba ve většině států prostě pokračuje. Takže tohle je prostě problém. Produkce toxických látek výroba v Unii se v podstatě zvětšila. Mírně klesla někde expozice znečištění ovzduší. Nicméně zase se to vykompenzovalo expozicí ozónem, takže obecně nedošlo v podstatě ani k žádným strukturálním změnám v druzích dopravy a mobility ve městech. Takže ono v zásadě prostě budeme realisti, ta strategie v podstatě zklamala, stejně jako byla kdysi strategie na omezení úniku z úbytku biodiverzity do roku 2010, nesplnilo se vůbec nic, tak se udělala nějaká nová v roku 2020 a upřímně zase se nesplnilo vůbec nic. Protože to prostě nejde, jako jo, já jsem v tomhle tom realista. Takže osobně si myslím, že v tuhle tu chvíli stačí střednědobá strategie 2020 s tím, že už teďka je jasný, že v podstatě ty cíle se nenaplní, že prostě to nebude tak. A to, na co bychom se asi měli skutečně seriózně soustředit, je jednak otázka adaptací na klimatické změny, protože asi budeme mluvit časem o té zprávě IPCC. A nejspíš diskuze o 7. akčním programu pro životní prostředí, protože tam je prostor pro to vytvořit něco trošku nového a začít se bavit o nějakých dlouhodobějších strategiích do roku 2050, ale osobně já prostě stojím, zlobte se na mě nebo ne, není to pozice mé frakce, co pokládám, že moje frakce bude tvrdit, že je třeba prostě připravit nějaký strategický dokument, že bez strategie se nedá pokračovat. Já jsem tomu prostě skeptik a myslím si, že je spíš potřeba se soustředit na nějaký racionální plnění dosažitelných cílů, než neustále prostě diskutovat o strategiích a o nových a nových ambiciozních a ještě ambicioznějších cílích. Takže jestli je to měli být krátký odpověď, to je to moje osobní. Děkuju. Já bych rovnou navázal a řekl bych, že nesklamala ta strategie, ale zklamali ti, kdo ji měli naplňovat. A to jsou členské země Evropské unie. A proto má smysl se o... Rozhodně si myslím, že aktualizovat tuto strategii smysl má. Je potřeba ji uvést v soulad jednak s realitou, jednak s ostatními dokumenty. Ale má smysl jedině za předpokladu, že bude existovat na evropské úrovni jasný leadership, jasné řekněme, odhodlání těch evropských lídrů, něco s tím skutečně dělat. A jestliže ta ukrajinská krize bude mít alespoň ten efekt, že v oblasti například těch klimatických cílů, v oblasti energetiky to povede k nějakému pevnějšímu závazku, tak to bude určitě dobře. Dám příklad, v Evropském parlamentu například vaše frakce socialistická vlastně hlasovala pro podporu těch tří cílů klimatických. Do Bruselu ale na radu jezdí pan premiér Sobotka, člen téže strany, s nejslabší pozicí ze všech evropských zemí.
Z těch cílů akceptuje česká vláda pod jeho vedením pouze jeden, to je ten emisní, a ještě ho chce snížit. A tam se ptám, co jsou teda národní zájmy. Já si myslím, že tady neexistuje nějaký český zájem. Tady zájem ČEZu a znečišťovatelů a pak tady zájem evropských občanů. A já tady chci hájit zájem v tomto smyslu českých a evropských občanů, nikoliv jejich. To znamená, tyhle strategie mají smysl, které je odhodlání naplňovat. Takže já bych pro nějakou racionální aktualizaci rozhodně byl. A zároveň bych v tomhle smyslu podpořil, aby se stahovala třeba těm aktuálním iniciativám, jako je například iniciativa Polsko-Německá k energetické unii, která by měla racionálně a jasně popsat to, jakým způsobem se Evropa může v dohledné době stát nezávislá na fosilních palivech, řekne na ruských dodávkách, a my chceme prosadit jako zelení to, aby to znamenalo i na fosilních palivech, které jsou alokovány tady přímo v Evropské unii. Tohle je podle mě úkol, to je ten skutečný úkol politický, a ta strategie tomu může více či méně pomoci, ale vždycky bude záležet na tom, jak relevantní bude. Díky. Jarlán. Jak se strategie by mohla fungovat tehdy, kdyby také byla všeobecně známa ve všech členských zemích a prostě jako normálně tím o tom lidé mluví vlastně v hospodách, vědě, aby o tom vlastně ta solidní psala běžně a tím pádem by těm místní politici o tom vlastně něco slyšeli a neměli by, nebyli by úkolováni jako prostě pod místem, jo, co teda mají říkat, aby jako všechno zůstalo při starém. To tak zatím není a ani nevěřím, že by to mohlo v dohledné době být. Ta úroveň poznání, o co jde, jaké jsou skutečné problémy dnešního světa v těch východních zemích, bude ještě dlouho, myslím, bídná. Aby nebyla bídná, museli by to, co teď se běžně na vysokých školách a univerzitách, myslím, že se to neděje, a takže ještě další 15-20 let máme jako zaděláno na to, že v tom hodně nebude slavný. Já myslím, že jediná cesta, aby se takové cíle dali dosáhnout, je, a to už je, to se bylo téma do toho, už na to dalších bodů, že aspoň jeden krok, který by potřeba udělat jako směrem ke sjednocení, a totiž, aby Evropská unie mohla uvalit poplatek na všechna fosilní paliva. Tedy jako ona nemůže brát daně sama, ale aspoň, aby ty daně prostě byly všude stejné, jak ta spotřební na pohonné hmoty dneska absolutně, aby přes hranici byla jiná, aby padla na hlavu úplně, aby tam kvůli tomu jezdili víc kilometrů, že nakupují za hranicí. Ale aby to bylo na všechna fosilní paliva, protože pokud je něco nejlevnější, jako zdroj tepla pro výrobu páry, jako uhlí, no tak se prostě bude používat, jako nebude se pořád nic jiného, když je to daleko nejlevnější, jako se tomu nebude bránit. Ta se musí zdražit tak, že ty ostatní věci se vypadí, až se přestane, že začnou méně plítat. My máme vynikající příklad, a to, že ve Spojených státech nemají spotřební daň na pohonné hmoty nebo jako zanedbatelnou, a spotřeba je tam typicky dvojnásobná u aut, úplně zbytečně. A my není, to není chudá, že jako skoro půlka ceny benzínu a nafty nějaká dá. To normálně fungovalo, není s tím žádný problém. Naštěstí to má i všude, protože to by prostě nefungovalo, kdyby to jeden stát vůbec neměl. Ale myslím, že mít jako společný poplatek za všechny uhlí, nebo ekvivalent CO2 na úrovni Evropské unie, že to je jediný jako pádný nástroj, který mohl vést tomu, že se něco bude realizovat. Jinak se to dá mluvit a ty východní země to možná menší my, Maďarsko to bude bojkotovat, když ne Polsko, a Polsko některé věci jistě také. Edward Hulicius, strategické dokumenty. To je přesně moje vizitka, přesně to tam stojí. A vrátím se k tomu, co bylo součástí toho mého úvodního, delšího projevu. My tady všichni, co sedíme, tak jsme proevropští. Čeští i evropští lidovci jsou proevropští. A to, co jsem na úvod řekl, Evropa je v krizi nejenom hospodářské a hodnotové, ale i v té krizi, že ji lidé nemají rádi. My máme teď eurosklerózu. Jeden z důvodů, proč je u lidí Unie a evropská integrace nepopulární, jeden z mnoha, je také syndrom nesplněných očekávání. Agenda 2000, Lisabonská strategie do roku 2010, dohnat a předehnat Spojené státy v drtivé většině ukazatelů. Agenda 2020, Agenda 2030, Agenda 2050, termíny, které mají to nebezpečí, že jsou dobře vidět a rezonují v médiích, protože média mají rády zkratky a čísla a mají rády úspěchy, takže rádi poukazují na to, když někdo řekne, že se něco splní a ono se to nesplní.
A proto bych byl tak lidovecky možná opatrnější s tak tvrdým jasným politickým vyjádřením, že rozhodně potřebujeme obnovit obnovitelnou strategii, rozhodně potřebujeme posílit, rozhodně, když víme, že státy nebo že Evropa neplní ukazatele, tak musíme ty plány ještě zpřísnit a udělat ještě náročnější. Proto je to riziko, není to, že hned to stane být důdýchatelný, ale čistě věcně, že lidé z toho budou v legraci, že lidé budou považovat každý plán z Unie nebo každou nějakou společnou agendu za nesmyslnou a bude pokračovat rozvolňování toho zásadního demokratického pojiva, které má společnost a stát i nadstátní organizace jako Evropská unie. To znamená, lidé jim přestanou věřit, přestanou jako chodit volbám, což se nám vlastně děje a tak. No. A k těm proklamacím a plánům, které tady zazněly, tak když mluvíme o těch strategických dokumentech, my jsme v naší kanceláři hrozní rasové na, hrozně rasové na právo a na právní znění. A když si vezmeme jednoduchou četbu, ty všechny dokumenty jsou velice jednoduché, tedy smlouvu o fungování Evropské unie, podíváme se na článek 4, bod 2, písmeno E, tak uvidíme, že životní prostředí, které je v tom písmeně E, patří pod sdílenou kompetenci Evropské unie a členských států, to je to písmeno 2. Ve článku 4, který stanovuje, co to ta sdílená kompetence znamená. My se nemůžeme zlobit, poukazovat na to, že když na evropské úrovni je přijat nějaká nezávazná strategie nebo pouze strategické směřování, členské státy to neplní. A neplní to, protože oblast ochrany životního prostředí sdělená musí tam dobíhat velice jasně, velice přesně vymezené to, co dělá Evropa na evropské úrovni, to, co dělají členské státy. To je prostě zakládající právo, základní právo, základní smlouva, na které funguje Evropská unie, zjednodušeně řešeno Lisabonská, a takhle to je. A že jestli tedy chceme pohnout tou horou ochrany životního prostředí, tak nejde jenom o evropskou politiku, ale jde i o tu národní. Nemusíte mít strach z toho, že lidovci v Evropě by byli nějak zásadně nebo z definice na straně průmyslu nebo lobbystů. Naše Angela Merkelová zahájila v Německu Energiewende, Moderaterna ze Švédska dělala docela dobré věci na ochranu životního prostředí ve Švédsku, protože Švédové jsou teda civilizovaně, racionální jako všude. A i evropští lidovci po těch evropských volbách se budou chovat rozumně. A teď sebekriticky drtivá většina těch agent, vlastně od lisabonské agendy po ty současné 2020 a tak, tak jsou spojeny s naším José Manuelem Barrosem, předsedou komise, který má tedy modus operandi stanovování plánů, jejich nedosažení se přebije stanovení dalšího plánu. Ale já věřím, že po volbách další předseda komise, opět náš Jean-Claude Juncker z Lucemburska, který je velice rozumný a šikovný člověk, tak bude přistupovat racionálně. Proto si myslím, už proto opět, jak jsem říkal, že k obnovitelnému spotřebě, obnovitelnému prostředí, obnovitelné ekonomice se hlásí Evropská unie přímo v těch zakládacích smlouvách, kde to není něco, co by s Unie nechodilo, bude to pokračovat dál, ale řekl bych, že to nebude mít formu jasně stanovené další strategie pro další období. Stačí nám, že teď do 2020, že se připravuje 2030 a že máme těch krásných 2050, no, číselná symbolika je úžasná, která strategie 2050, kde bylo dohledu. A nesmíme zapomenout při přípravě strategií a přemýšlení o strategiích, že politici jsou nejenom od přípravy strategií a jejich exekuci, ale i od starání se o věci, které lidi zajímají teď a tady, okamžitě. A na to musí politici reagovat. Tak, to bylo hodně předvolební občas. Děkujeme.
Krásný. Já jsem právě si to chtěl vychutnat, jo, protože si tady tak prostě jako plácáme po zádech, jako jsme všichni prýma zelený a tak, tak jako já musím říct, že to je Barroso, váš Barroso, křesťansko-demokratický Barroso. Jsi nějaký partido sociál-demokratika, Barroso je sportivnácké strany sociál-demokratické. Ne. Společně. Dobře, tak to byl jako jeho kabinet, byl největší nepřítel jakýchkoliv soupisů se vlastně životního prostředí, pak by se tedy vládl Barroso a nikoliv jeho oblíbená Catherine Day, že ale jinak já jsem hrozně rád, že to tak je, že to slyším, protože musím říct, že tak, jak jsme se shodovali často těch posledních pět let, co zarobíme někdy s Alde, tak jako s křesťanskými demokraty jsme se zejména v otázkách ochrany životního prostředí, ochrany zdraví a podobně moc často neshodili, tak jsem hrozně rád, že to bude jít. Tak. Budu reagovat, já budu reagovat přímo na mojí straně internet, který tady všichni máte, když už počítače jste zandali, podívejte se na votewatch.eu, tam když se podíváte hlasování Evropského parlamentu, korelace hlasování jednotlivých poslaneckých klubů, je to tam jednak globálně, tam je tedy mimochodem vidět, že pouze evropští jednotci, evropští socialisté a evropští zelení mají větší moc, nebo větší sílu při hlasování, než jejich nominální síla, když to ostatní liberálové, konzervativci a zejména euroskeptici hrají hluboko pod svůj průměr a je to tam rozdělené i sektorově, který z poslaneckých klubů, většina kterého z poslaneckých klubů, které sektorových politik, jak často hlasuje, jak často je vítězná a myslím si, že zrovna to životního prostředí, to je ta, ta spolupráce EPP, socialistů a zelených přibližně. Tak já už budu muset tomu Edovi přibrat slovo, aby nám tady to úplně neovládl. Ale na druhou stranu odkaz dej, dáme ho k záznamu dnešní besedy, a aby se na to lidi mohli podívat. Jako, tato nabídka samozřejmě platí pro všechny, jako, které zajímavé odkazy chcete dát k tomu filmovému záznamu dnešní besedy, dáme je tam. Další teda otázka byla, vlastně pan doktor Boc už to načal, je právě ten sedmý akční program Evropské unie pro životní prostředí, což už je, to je také strategie, taky ten podivný dokument, ale už je hodně konkrétnější. Takže začíná Ondřej Liškou teď. Jak hodnotíte šestý akční plán pro životní prostředí, který vlastně skončil a měl by, nebo končí a měl by být nový akční plán ambicioznější? A nebo bychom se měli brzdit, protože vlastně ta Evropská unie je moc vepředu v ochraně životního prostředí a brzdí nám to tu konkurenceschopnost. Začnu si na to, kde jste skončil. Já si myslím, že bychom se neměli nechat deptat tím, co všechno nebylo splněno. Já myslím si, že je potřeba vyhodnotit ty věci poctivě, přičemž z toho minulého skutečně zůstávají velká manka. Ale ten sedmý, já si myslím, že je nastavený dobře a poskytuje dobrou šanci, jak ty věci udělat lépe. A nemyslím si teďka, že se jedná o nějaké konkrétní věci, tam si myslím, že je to pořád, to je hospodaření z odpady, netoxické životní prostředí a tak dále, ale spíš si myslím, že tady právě to poskytuje možnost, jak oslovit evropskou veřejnost přesně z toho úhlu, ze kterého vidí evropskou integraci a současnou roli Evropské unie kriticky. Totiž, že se nedaří vysvětlovat občanům, voličům, co přesně Evropská unie dělá, jak toho dosahuje, jaký to má reálný vliv na kvalitu jejich života. A tady si myslím, že v tomto akčním programu, který mobilizuje nejen ty veřejné, ale i soukromé prostředky, je veliký prostor pro to, aby se podařilo překonat tu hranici, tu bariéru, která je mezi řekněme, vnímáním kvality života, ochrany životního prostředí a ekonomické prosperity. Tady v tomto Evropská unie selhává právě proto, že se zaklíná různými lisabonskými strategiemi. Selhává v tom, že často zůstane ta myšlenka v poloze nějakého sloganu, ale mnohem méně práce se vykonává právě v členských zemích při práci s veřejností, kde je potřeba odbourávat
bariéry mezi především soukromou sférou a pohledem na životní prostředí. Dneska je úplně zřejmé, že se nám nepodaří žádnou příští krizi, řekněme tu cyklickou, finanční, ale především tu nejdramatičtější, a to je ta environmentální spojená s klimatem, překonat. Pokud si budeme hrát nadále na to, že jsou tady nějaké zájmy soukromého sektoru a potom zbytku společnosti, my musíme udělat především, a to hrají politici nejdůležitější úlohu, mluvit s veřejností, mluvit s občany především o tom, že v sázce je osud celé planety a že žádná prosperita prostě nebude, pokud se nám nepodaří uchopit ten základní problém, a to je klima, to je otázka solidární propojené energetiky. A pokud se bude ochrana životního prostředí vlastně redukovat na, řekněme, lokální technické změny, které sice v úhrnu mají v procentech ve statistikách významné dopady, jako je například hospodaření s odpady, recyklace, případně energetické využití, zvláště rozložitelných odpadů a tak dále, to je všechno pěkné. Ale jedině pokud tomu dodáme, řekněme, pokud se z toho stane více konsenzuální téma, nejen na té evropské úrovni, ale především na úrovni těch členských zemí, tak potom můžeme nějaké změny dosáhnout. Já bych tady znovu poukázal na to, že evropští poslanci a poslanci, evropští poslanci stran, které mají tedy to svoje národní ukotvení, tak jsou často mnohem více ekologického smýšlení, než potom ty členové a řekněme vládní politické elity v těch jednotlivých zemích. Reálně to potom vypadá tak, že do Bruselu vysílají ty proevropsky velmi zeleně smýšlející zástupce, ale reálný dopad na politiku v těch politických stranách, v těch daných zemích, to má úplně minimální. Z tohoto pohledu bych řekl, že je to například, opět si teda vezmu do úst sociální demokratickou stranu, no, ale zatímco otázka třeba limitů tady na severu Čech má úplně, jinak o něm smýšlí třeba špičky strany. A podle mě, řekněme, možná účelově založená buňka v Horním Měřetíně, sociálně demokratická, tak ta naopak veřejně propaguje to, aby k tomuhle prolomení došlo a aby Horní Řetín byl vystěhován. A dokud si vlastně politické strany neudělají pořádek v tom, jestli to, co mají napsané v programu, také potom prosazují, tak se potom budeme setkávat s tím, že na evropské úrovni budou přijímány velmi ambiciozní dokumenty, které ale potom nebudou reálně vůbec prosazovány. A proto, protože už taky kolegové volili taková předvolební slova, volte ty, kteří životní prostředí jeho ochranu prosazují nejenom slovy na té nejvyšší úrovni, ale kteří taky reálně praktikují a prosazují i na těch nižších úrovních. Děkuji. Takže Jan Holan. Já ty akční plány hodnotit nebudu. Ale k tomu se dvěmu řeknu, no, to byla taková poznámka o tom, co ta konkurenceschopnost Evropy. Růst HDP byl doposud dost silně spjat s růstem spotřeby ropy. Kdyby ta ruská ropa k nám tekla pořád, tak bychom se z ní radovali, už na světě neporoste. Prostě ropy se nevytěží víc a je pravděpodobné, že nemůže být žádný velký růst HDP, jako kdyby rostla výroba, spotřeba. To už skončilo, či to v každém případě skončí, jako to co na konci už to neohledu. A jak jsem už předem říkal, je potřeba na spotřebu snížit. Spotřeba se nás tím pouze tak, že ti lidé buď to dobrovolně, to vydělávají prvnitečně, někomu nějak dají na něco jiného, nesmí je projíst, prolétat, pojezdit. Anebo ty peníze jako nebudou mít, tak třeba si jim vezmou nějakým zdaněním těch nežádoucích věcí. Tak jako myslím si, že prostě bude proběh hospodářský rozvoj jako v minulých desetiletích, to je naprosto absurdní, to je fyzikálně nemožné. Tak pokud nějaké programy, které podpory žádoucí věci, tak to je jediná šance popravit pro evropskou ekonomiku, aby vyrábila takové věci a chovala se také tak, že se stane to nebo celý se to je důležité, způsob života se stane Evropanem zrem, a také, že bude konkurenceschopná do světového toho, že teda bude vyrábět ty věci, které všichni na světě potřebují. Tak ten program tomu snad může pomoct, ale říkám, tedy o těch programech moc nebude hodnotit. Dobrozdělí.
nestihl jsem se připravit. Hodnotí je šestý program pro životní prostředí, moc hodnotit nebudu, protože ho neznám. Ten sedmý, který byl přijatý společně radou v listopadu a parlamentem v říjnu, tak je taková hezká ilustrace toho, jak je ten Evropský parlament zelený. 24. října pro něj hlasoval parlament, hlasovalo pro něj 82% přítomných poslanců pro. Taková ilustrace českého přístupu je, že z českých poslanců jich asi 8 bylo nepřítomných, protože bylo 2 dny před volbama, takže kampaňovali, jednalo se prakticky pouze o poslance ODS. A všichni zbývající 14. 15. co tam bylo, tak hlasovalo pro 7. program o životním prostředí s dvěma výjimkami. A ty dvě výjimky byly, které byste řekli, že strany? KSČM, nebyla to ODS-ka, překvapili, byla to KSČM. Remek a Mána Štálka tuším. Což ukazuje o tom také, jako jak se české strany chovají. A k tomu, jak se chovají české strany ke svým europoslancům, já musím říct, že Zuzana Rajtová, moje chlebodárkyně, tak jako místo předsedkyně KDU-ČSL v rámci strany byla docela vidět a slyšet. Teď bohužel 3 roky jsme byli mimo parlament, takže to nešlo to, ale to opravdu záleží strany od strany a osobnost od osobnosti, jak rezonuje ta evropská politika v té národní. A teď bych dovolil si mlčet, protože já se hrozně těším na tu část té debaty, kde jsou otázky z publika. To je pro nás největší zábav, nejpřínosnější. A byl ten pod ještě je poslední k tomu, že jste měl 8 a 7 možný program? Ne, já vás nebudu zdržovat, protože kolega vystihl věci kolem 7. byl bych říkal to tež k 6. programu. Já si myslím, že ten program sám o sobě neúspěšný nebyl, ono to prostě nějaký rámec nastavilo, ten rámec nějakým způsobem fungoval. Bylo to jakési vodítko, ale upřímně řečeno, pořád jsou překročeny ty planetární hranice a pořád jakoby dopad do praxe je prostě malý. Dopad do legislativy, to, že se začne prostě nějaké zelené myšlení do té legislativy, to funguje a tam může, tak jak říkal předřečník, na pomoci ten takový sedmiační program. Ale já už taky chci otázky, už mě nebaví povídat. Dobře. Já jsem měl ještě připravenou jednu otázku a já ji teda nedám. A to bylo jaksi ta reakce na UN Sustainable Development Goals, ale necháme tedy na přání, jak si tady vidí, a dáme otázky z publika. Takže... No, já... Máte přání? Dobře, já... je to tady. Takže máme... Poslední má otázka, kterou jsem chtěl dát, a teda přeci jenom ji dám, je, jak má reagovat Evropský parlament na Sustainable Development Goals a na aktuální zprávy IPCC. Co si představujete, že jak na to by měl Evropský parlament reagovat? Aktuální zprávy IPCC jsou zhrnutí na ty tlusté celé knihy publikací starých několik let, rok, dva. Ty nejnovější jsou tam, úplně nové zásoby nejsou zahrnuty a v té zprávě pro politiky, v těch krátkých 30 stránkových dokumentech, je to nejmenší společný jmenovatel, čili je to něco, proti čemu neprotestovala žádná vláda na světě. Čili oni neříkají, jaká ta situace je vážná, buď tak jako trošku naznačují. Ta situace je mnohem vážnější, to říkají lidé, kteří tomu bádají, nebo ukazují to nové práce třeba publikované, třeba tady v tomhle časopise zrovna hezká práce, taková krátká, která ukazuje, jaká je minimální cena uhlíku, taková ta společenská, jako se říká, společenská cena uhlíka, to říká třeba $15 za tunu CO2 nebo 30, ale možná taky 200, tak takhle ukazuje, že to jistě není méně než $125 za tunu, co se týká škod, které působí dnešní emise oxidu uhličitého. A může to být taky 200 nebo 300. To by byla taková rozumná cena, $200 za tunu CO2 platí na té spotřební daní za benzín. To není šílená cena, prostě to je rozumné peníze, které tím by to mělo být poplatné všechny uhlí, tak nějak, jo, navíc samozřejmě tady té spotřební daně.
Ty správní petice jsou v tom ohledu velice se drží při zemi, nicméně prostě brát je vážně, že při nejmenším takhle to je, tak ty zprávy říkají dobré, bude užitečné vidět poslední teda tu souhrnou, která spojí jako pohled na adaptaci a na mitigaci, tam se to tak dost jako odliší a ve skutečnosti to nejde dělat zvlášť. Adaptace na změny, které nastanou v tomto století, bude tu značně někdy na místech nemožná jinak než tím, že bude opustit tu zemi a odejdu jinam nebo vyhřou, tak to už těžko mluvit o nějakých nákladech na adaptaci, to je takový nestav, bude o to, v jaké míře bude. A pokud to nemá být zvlášť na to, tak musíme tu skutečně spotřebu paliv snížit velice rychle v nule. Tak toto zpráva naštěstí říká dost důkladně, že už před sebou jsme vyčerpali v tomto století vlastně vyčerpali snad třetinu toho, co by tak ještě bylo únosné vyčerpat se fosilních paliv, a teď není žádný nástroj, aby se to změnilo. Čili myslím si, že parlament zatím neudělal žádný krok, abychom opravdu spotřebu snižovali dostatečně rychle v nule, jak třeba jako má, ne, Velká Británie má jakýsi program jako vládní, ten je velice slabý, ale je tam aspoň existuje publikovat takový koncept, ve vládě organizací Centrum atraktivní technologie, která ukazuje, jak technicky by mohla být Británie v dobách v horizontu několika desítek let spotřebu nulovou, co se týká bilance toho, co vzniká na jejich území. Ještě se neřeší to, že z výrobku odinut. Tak takovouhle koncepci pro Evropu bylo také potřeba mít, není takováhle. Samotní autoři říkají, že řešit to v rámci Británie není rozumné, protože prostě různé evropské země mají různé podmínky, třeba mají větší plochu půdy, čili řešit jako evropskou věc by bylo daleko moudřejší a takovouhle vizi zatím evropskou nemáme. A i kdybychom měli, tak ta vize je pěkná, ale nástroje k ní chybí úplně. To nejsme žádný nástroje, kdyby se takovou stavu dalo docílit. K tomu by se pana nemohl postavit, to je otázka na politickou diskuzi a rozhodně by bylo dobré, já jsem mluvil o té společné jedné evropské sazbě za všechen uhlí nebo ekvivalent cílu uhličitého. Já myslím, že bez toho to naprosto nemůže dosáhnout nějakého rychlého snížení účinného, že všechno ostatní, myslím, že třeba tu a tam se něco sníží, ale jestliže lidé mají vysoké platy, nakoupí si zboží z ciziny, no tak momentálně lokální naše emise můžou klesnout, ale světové porostou. A bohužel ty čínské mají potenciál růst takřka neomezeně, protože uhlí na světě je hodně i v Číně a v Austrálii je neomezeně mnoho. Čili v principu může stát růst výroba materiální, pokud to někdo bude kupovat, a cesta je prostě kohokoliv nekupovat. Čili myslím, že ta základní věc je potřeba dát extrémně rychle, v horizontu několika let nastartovat skutečně výrazný pokles emisí, samozřejmě v rámci Unie, ale i takový, který byl třeba pro další svět, což opravdu většina těch poplatnění uhlíku nejde, protože pokud se budou velmi levně dovážet výrobky ze zemí, kde teda žádné limity na emise nejsou, tak je těžko docílit toho, aby světě klesal jako celku, ale pokud bychom měli bariéru celní, což myslím by možné bylo, tak prostě by zavedli další země, kdybych nám chtěli vyvážet. Čína je velmi postižená klimatickou změnou, jako už dneska extrémně mnoho, a bude to ještě mnohem horší. A je si to asi vědoma, čili ta možnost udělat strategii jako čínskou, Evropskou unie, snad se Spojenými státy, když tam velice skeptický, tak především Čína a Unie by mohly mít společnou strategii, akorát, že by Evropa kvůli tomu musela mít nástroje, které dneska jí chybí. Tak, aby prostě to nezáviselo těch národních parlamentech, které teda přinejší ve východní Evropě, ale i v jižní Evropě, si myslím, že se u nich nedá očekávat nic jako kloudného v tom směru. Ještě já mám tady ten diagram. Jo, ještě tady jsou ty dva kelviny, či dva stupně, to je, ještě se dá zvládnout to, že by to oteplení nebylo větší, ale je to nesmírně těžký úkol, který podle ní 10 let se znemožní, pokud do 10 let by se začalo moc na světové. A tam jsou ty koncentrace 350, už je moc, 400 máme teďka, to jsou milionní CO2, tak to je opravdu tak moc, jak bylo naposled při nějakým 12 milionů let, když bylo v země úplně jinak byly vegetační pásy a nebyli jsme žádní lidé. Ten náš rod vznikl asi před 3 miliony let a ten náš druh je starý, on jsou 1000 let, podle toho to měla teda trochu víc. Takže to je vlastně měřítce zalíněná, strahůstě zalíněná prostě ta jako uzřetla těchto současných kontrastí znamená, že prostě nemůže uživit 9 miliard lidí, ta země je naprosto vyloučen, jo? I kdyby dokonce nejedný maso. Tak ta situace je velice vážná, o tom, jak je vážná, se přece mluví příliš málo, čili musíme počát nejenom nadění v tomto století, ale u něj bychom měli mít perspektivu třeba od toho Rotterdama, Erasma, že? Tak to už je pár staletí a podle toho teďka je studenti od celé Evropy, což je jeden z ohromných výsledků Evropské unie, ale mimo náš seminář dneska. Tak my bychom měli mluvit asi pár těch výsledků pár století dopředu, co bude s tím Rotterdamem, co se stane, čili už jako dál než na tohle století.
Tak, děkuju, děkuju. Trošku čas přesáhl. Tak. Nemáte taky na tom tyčku něco na zádech? To je prakticky důležité. Myslím, že to ne, já jenom hrozně, hrozně krátce k reakci, jaký by měl EP reagovat. No tak EP na IPCC už reagoval. EP navrhl zpřísnění frameworku 2030 na závazné cíle 40-30-40. Takže jediné, co může EP s tím teďka udělat, je prostě na tom trvat a dosáhnout co nejrozumnější dohody. Že? To je celá reakce, jo? Jinak se na tu otázku odpovědět podle mě nedá. Já s tím souhlasím, myslím si, že dokonce i ta pozice Evropského parlamentu jako celku teďka, že je nedostatečná. Že vlastně jsme daleko za tím, co by se mělo dělat. Je potřeba k tomu přistupovat takhle. Znamená nespoléhat se na to, že to, kudy se nyní ten vývoj ubírá, že může nějakým dostatečným způsobem odpovědět na skutečnou krizi, která se výrazně prohlubuje a prohlubuje. A opět myslím si, že tenhle úkol leží především na vládách členských zemí. Ty musí se k těmhle cílům přihlásit, musí se k ním. Ta závaznost znamená, že pro to budou něco dělat. Česká republika v tom hraje jednu z nejnegativnějších rolí v celé Evropě. Ať už je to trvání na jádru, ať už je to tlak na snižování a nezávaznost těchto cílů. V tomto si myslím, že je to skutečně ostudné. Za druhé, myslím si, že je úplně jedno, jestli budou další panely prokazovat, jenže ta pravděpodobnost je 90, 99, 100%, kdyby to bylo 70%, tak my máme jako politici odpovědnost za to, že budeme předcházet tady těmto jevům a budeme dělat maximum pro to, aby se v tom dělalo skutečně podstatné kroky. A za třetí, vy jste, to myslím, spojil tuhle otázku i s těmi cíly Millennium Goals. A k tomu bych chtěl dodat, že si myslím, že to je skutečně na té planetární úrovni klíčový okamžik. Já bych se tady ohradil proti té skepsi, která říká, že ty plány a strategie a akční plány, že nejsou moc k ničemu. Skutečně ten proces nyní spěje do okamžiku, kdy různé politiky, rozvojová politika, ekonomická politika, nejenom Spojených národů, ale i těch vlastně nadnárodních celků, se začínají přibližovat do jednoho kritického momentu. A my máme vlastně možnost propojit a integrovat jednotlivé aspekty v míře, jaké to nikdy v historii nebylo možné. Otázka zní, jestli jsme schopni s těmi současnými nástroji, které dnes máme, tomu dostat. Jestli propojení těch národních politik dosahuje takové míry odpovědnosti za tyhle globální cíle, aby si to ty vlády, které spějí od voleb k volbám, brali na svou odpovědnost. To, co dneska je potřeba podle mě dostat do české debaty, tak je otázka resilience, to znamená odolnosti. My se ocitáme na Prahu z takových změn, že už vlastně se pomalu ztrácíme naději, že můžeme předejít těm skutečně hodně závažným změnám a dopadům na naše životy. A proto urbanismus, otázka dopravy, otázka dokonce pracovního práva, může se stát, že tady nastanou takové teploty, že přes poledne podobně jako ve Španělsku a v jižní zemi nebude možné pracovat. Tak to trošku jako dávám do podoby, která nám přijde dost vážná, ale jenom se chtěl ilustrovat, jak vážné dopady do ekonomiky a do života těch společností klimatické změny budou mít. A proto je potřeba, abychom opět využili každý z nás toho mandátu, který máme na evropské nebo na jakékoliv jiné úrovni, abychom mezi lidi dostali ten vzkaz, tu informaci o tom, jak vážná situace je. A že otázka odolnosti naší civilizace vůči klimatickým dopadům klimatických změn se musí výrazně posílit. Já se prostě nemůžu odpustit, já samozřejmě chápu, jako, že někdy kolega Sobotka jako nevozí do budu, jsou úplně ambicioznější názory, ale pořád to není nic proti tomu, co tam vozila ta vláda, jak ty jste byli, to to plánko. Teda rozhodně nic, tam to ohledu, to nebylo vaši. Stejně tak teda podstatně vaši. Tak. Ještě někdo chce mít poznámku k poznámce, ještě přeci jenom, tak?
Aby se jenom takové, je to hrozně vtipný a ilustruje to částečně to, co říkají pánové. Europoslanci dostávají občas zřídka a pozdě před hlasováním na plénu pozice České republiky ve stále zastoupení. A často se děje to, že po změně vlády v republice tak se zarázem mění hlasovací pozice poslanců v různých poslaneckých klubech, ale teďka konkrétně u tom hlasování o 2030, kde tedy parlamentní hlasování bylo sice nezávazné, ale získalo to poměrně velkou publicitu, tak tam přišla z České republiky jasná jako stanovisko České republiky, hlasujte proti. A úplně to bylo opačné, že ty dvě strany, které nejsou ve vládě, ODS a KSČM, hlasovaly přesně podle pokynů vlády, ve které sedíme teda my a sociální demokraté a lidovečtí a sociálně demokratičtí poslanci hlasovali spolu s většinou parlamentu pro ty přísnější tyhle paradox evropské politiky a toho předsvakávání těch lojalit nebo zájmů státních a evropských, který tam funguje. Já myslím, že to se... Já si nemůžu odpustit jenom malinkou glosu k tomu, ale to je totiž ten časový zkus. Jo. Já jsem udělal, to byla ještě jiná zpráva, kde se hlasovalo mimo jiný o tom, jestli chceme bez označování země původu u nějakých výrobků, byla to nějaká zpráva o bezpečnosti výrobku a podobně. A tam si šla pozice, že jako to máme odmítnout, tak jsem za telefon a neuvěřitelně to jsem zvízdal Honzu Mátka a pana ministra průmyslu, říkám, co se zbláznili, jako co to chcete, aby jsme hlasovali a problém je, že jsem zjistil, že to je pozice, která pochází ještě od té minulé vlády. No, trošku bych řekl, že tohleto ale ilustruje stále jako ten přístup tady v Česku k tomu Evropskému parlamentu, jo, ale slíbili jsme také, že tady chtějí být dotazy z publika, vidím tady jeden. Já se jmenuji Eva Horová a žiju od roku 1968, jinde než v České republice. Od roku 1970 v Nizozemsku. Takže já jsem na vlastní kůži zažila, jak Nizozemsko vstupovalo do vašeho společenství a pak se stala Evropská unie a pak nastalo rozšiřování. Abych uklidnila, Česká republika na tom není nic moc hůř, co se týče vztahu lidu k Evropskému parlamentu a k Evropské unii, než třeba takovýto Holandsko. Taky se smějeme kvůli žárovkám a křivým banánům. Trošičku rozdíl je v tom, že přece jenom už, protože už tam toho, ty haleňani jsou déle v té Evropské unii, tak už to prosáklo i trošku mezi ty širší lidové vrstvy, co to ta Evropská unie je a co to je Evropský parlament. Ale účast v evropských volbách se pohybuje kolem těch 25-30% taky. Takže já nevím, v čem je to zakopaný, to je možná v tom, že poslanci v Evropském parlamentu skutečně nekomunikují velmi dobře, nebo o tom my, normální čtenáři novin na televize, nevíme, se svými vlastními stranami, pokud tedy nedostávají z instrukce, jak mají hlasovat. Jestli tak je nějaká zpětná vazba, jestli vy z toho Evropského parlamentu máte možnost si sednout s poslanci tadyhle za Vltavou a popovídat si s nimi o tom, co tam v tom Evropském parlamentu vlastně přesně dělá. To je jedna otázka. Druhá otázka je, co by mě zajímalo, když máte ty velké frakce, socialistickou, zelenou, křesťanskou, nebo jak se jmenuje, Evropská lidová strana. A teď jste tam z těch 28 členských států. Jsou tam zastoupení různí, jsou tam Španělé, Němci, Holanděni, my a tak dále. Shodnete se navzájem na určitých věcech, nebo v tom hrají roli ve všech těch 28 případech těch členských států. Ty domácí země, které je taky úkolují ty poslance. Jak se dohodnete navzájem? Já to skoro nechám odpovědět. No ty národní zájmy,
Jestli jako v rámci frakce hrajou velkou roli národní zájmy, byla otázka. Nejpovolanější jste zjevně vy. No, tak ale já budu brutální nikdy, jo? To se vám nebude líbit. Poslance za Vltavou to nezajímá. Ne. Já jsem, když jsem dělal stínového zpravodaje k směrnici o energetické účinnosti v výboru pro životní prostředí, což byla docela, bych řekl, klíčová legislativa i pro tuhletu zemi, už jenom proto, že my jsme v energetické účinnosti někde na 1,6 násobku evropského průměru, aby bylo jasno, co to znamená. To znamená, že my na výrobu jednoho nějakého jedné měnové jednotky spotřebuje 1,6krát víc energie než průměrná země Evropské unie, což není úplně dobře. Konkurenceschopnost, velmi jednoduché. A udělal jsem v době, kdy se připravovala zpráva ve výboru pro životní prostředí, to znamená, že se ještě čekalo, až se s tím půjde do ITRE, kde to měl Turmes, že váš zpravodaj, který to potom teda jako hodně pokazil, ale jinak dobrý. A no to změkčil, že musel udělat dohody s radou, takže ta potom ten konec nebyl takový jako už. Ale dělal jsem k tomu seminář tady na malé straně s nějakým hotelu, který byl přesně na půl cesty mezi Senátem a parlamentem. Jako, jo. Jediný poslanec, který tam přišel, byl Honza Březina. Což teda jako je poněkud jiný parlament zase. Tam se projevila to, co říká ta koalice jako energetická. Takže ty to nezajímá. Koho to teď začalo v posledním roce zajímat, a to je moc dobře srát. No, Senát, výbor pro záležitosti Evropské unie funguje, zajímá je to, seriózně se zabývají i legislativou, docela chtějí vědět věci, komunikujou, začali jsme dělat nějaký telemosty, no, protože to je ideální stav, jak komunikovat, problém je, že prostě v celém Senátu není videozařízení, takže chlapci musí chodit někam jako do Evropského domu, což je takový trošku smutný. Ale Senát ano, jo, paradoxně parlament skutečně to fakt nezajímá. Co se týká národních zájmů, ono to není tak jednoduchý. Samozřejmě, že existují určitý momenty, kdy můžete říct, toto je národní zájem. Tam, kde se hraje o, řekněme, nuance v legislativě, která by ve svým dopadu mohla strategicky ohrozit nějaký odvětví průmyslu. Já řeknu, samozřejmě chápu, řekněme, odklon od jádra, rozumím tomu, je to prostě politika, na druhou stranu pro tuhletu zemi v tuhletu chvíli, já prostě nevidím alternativu, jak to ze dne na den zaleří tady prostě na něco jiného, jako nevidím, že ne, jako, já vím, že ne, jo, jako OK. Ale to není nic proti, jo, jenom popisuju ten model, jo, jako ve chvíli, kdy prostě z dobrýho úmyslu německý, a ne, abych neřekl zelený, německý zelený, jako jo, vloží do směrnice o EED ustanovení, který definuje, v jaký vzdálenosti obnově vybudovaného energetického zařízení musí mít cídelní centrum, aby se dalo využívat teplo, a tu vzdálenost nastaví tak, aby to prostě nikdy nemohla být jaderná elektrárna, protože je to moc blízko. Jako tak to už bych řekl, že je národní zájem, protože to je prostě strategický moment, kdy musíte zasáhnout a musíte to někam posunout. V těchto těch momentech jsme byli schopni spolupracovat. No, jestli se řešili nějaké věci týkající se společní zemědělské politiky, tak taky docela dobře. Myslím si, že jsme docela slušně mohli opravdu byli schopni spolupracovat i s KDU, s kolegou Březinou a s kolegyní Reuterovou, tam se ty průhledy našly. Co se týká ale jako obecně toho horování, toho budeme prosazovat národní zájmy, to je prostě ptidebé. Jo, protože ten poslanec musí balancovat podle mého názoru to, co on sám, přece nejsme roboti hlasovací, tak jako já musím mít nějakou zodpovědnost a jestliže mám představu, že ten zájem lidí je někde jinde, tak hlasuju jinak, že samozřejmě v ten příklad, který jsem mítil, že rozhodně jsme prostě všichni hlasovali pro to, aby byly značený výroky podle země původu, když nám přišla česká pozice, že se to nechce, protože je to prostě hovadina, zájem lidí, aby se to vědělo, že. Takže tohle to je jako jistá míra, že bych osobní zodpovědnosti a ten poslanec musí to tomu přizpůsobit. A pak samozřejmě, víte co, ono, já jsem někde viděl v médiích, jak se nám vyšklebovali, že vy tam hlasujete podle těch hlasovacích listů a podobně. Jsou hlasování, na které já se připravuju 3 dny. No, protože je tam prostě 800 pozměňovacích návrhů, které musíme projít, to by kolega asi věděl popsat ještě víc než já.
který prostě musí celá řada lidí projít jako, jo, a posoudit, srovnat, jaká je pozice česká, jaká je pozice frakční, jaká je pozice výboru, no, jaká je pozice toho politického profilu vašeho, z toho si sestavíte hlasovací list, takže ona je to kombinace všeho. To není tak, že jste prostě jako slepě tam hlasovala podle toho, co si vymyslí národní vláda. To zkusím rychle a trošku z jiného úhlu. Ty otázky jsou trošku provázané, nebo ty odpovědi. Spolupráce a komunikace s národním parlamentem je obtížná už jako z fyzikálních důvodů, protože zasedání výborů probíhají často ve stejnou dobu, nebo na dvou místech. Tak no, spíš ten Evropský výbor o našem parlamentu, tak má jednání na pátek většinou nebo na čtvrtek. Vždycky to je štrasburským týdnem. Vždycky to je, když je bruselský týden Evropského parlamentu, tak je možnost, jako je to s mnohem snažší zajet, nebo tak. Ta situace se zlepšuje v spolupráci s Senátu, tam je dobrý vývoj. Určitě se zlepší spolupráce s poslaneckou sněmovnou, protože jak ten výbor pro evropské záležitosti je ten nejnevděčnější, tak ho teďka dostali jsme my, a pak je to jediný výbor, kde máme předsedu Ondru Benešíka. A myslím si, že k velkému posunu dojde, když se konečně stane, že řada europoslanců jsou bývalí národní poslanci, a až se konečně stane národním poslancem bývalý europoslanec nějaký, který bude trošku větně to ovlivňovat, tak se to změní. A ta druhá část odpovědi, spolupráce poslanců, my tedy máme to usnadněno tím, že jsme na stejném patře, tak v Evropské, tak nejvíce spolupracuje v rámci těch klubů se Slováky, samozřejmě s Poláky, s Maďary, s Rakušany, protože to máme společné, podobné. Výhoda v tom parlamentu se pracuje tak, že ta hlavní práce je na výborech odborných, tam nesedí těch 700 poslanců a vždycky pár desítek. Z toho těm odborným věcem se věnují jednotlivci z různých klubů a poslanci a jejich kanceláře se naučí komunikovat s těmi protěžky z jiných klubů, připravovat to pro ostatní. Ale jak jste se ptala na to, jak často se děje nebo jakým způsobem probíhá to, že někdy poslanci celé národní delegace stojí na jednom, to se bohužel občas děje, zejména když jde o velmi citlivé strategické věci, jako byla směrnice o službách nebo liberalizace pošt, kdy z nějakého důvodu z 99 německých europoslanců, 95 jako jedna armáda prostě šlo proti tomu národní liberalizaci a ty Němci si dokáží. Ano, přesně tak. A na druhou stranu Francouzi zase kvůli odborům taky, jako a společně to už je 150 poslanců, 160 poslanců. To už je velká masa. Naopak některé národy, Británie, Itálie, Česko, tak velice zřídka dojde k nějakému sjednocení, vždycky jsou rozhádaný, nebo to je každý musí na své straně. To, kde je nejčastější ta lojalita, tak to je v rámci těch poslaneckých klubů, kde ta ideologie společná, lidovecká, sociálně demokratická nebo zelená, tak určitě předem. Mimochodem, ideologicky nejčistší klub jsou ti zelení. Což je fascinující vzhledem k tomu, že jsou ti zelení a regionální nacionalisti, ale drží. Tak. No, pojíbu skutečně ta disciplína, nebo řekněme to není disciplína, protože zelení nemají žádný princip vlastně závazního hlasování ve frakci, tam skutečně může každý hlasovat podle sebe. A přesto je to skupina Evropského parlamentu, která hlasuje nejvíce soudržně. Asi to svědčí o nějakým ideovém základu, který tam působí. A za druhé chtěl jsem říct jenom krátkou glosu tady k tomu, co bylo řečeno, národní nebo nadnárodní zájmy. Já si myslím, že každý z nás hájí především zájmy těch, jimiž byl zvolen a zároveň přitom uvažuje o, a ty můžou být v té dané zemi protichůdné, a zároveň zvažuje nějaké celoevropské hledisko, jo? Snad až na úplně separatisty nebo řekněme ty, kteří jdou Unii systematicky rozbíjet. A já jsem chtěl říct jinou věc, která s tím souvisí, a totiž k těm výborům. Moje zkušenost je taková, že skutečně ten Evropský výbor pro evropské záležitosti v České poslanecké sněmovně má mnohem menší váhu, než jakou by mohl mít na základě jednacího řádu, na základě kompetencí, které má, za prvé. A za druhé, například srovnatelné země, jako Finsko, mají také samozřejmě ten Evropský výbor,
ale sedí v něm povinně předsedové všech politických stran, které jsou v parlamentu. To znamená, že to nenechává poslanců, kteří jakoby zbudou. Ale je to zájmem, životním zájmem Finů, že předsedové a předsedky těch politických stran musí před celou veřejností obhajovat i evropské postoje, nebo postoje Finska v Evropské unii. Znamená, když se časem dopracujeme k tomu, to myslím si, že Česko bude hrát mnohem důležitější roli v Evropské unii, bude těch příležitostí, které skýtá, využívat mnohem líp. Jednou větu, já nebudu Evropský parlament, ale ušel se také zvláštní věc, že poslanec, řekl pan Ondřej, by měl hájit zájem lidí, kteří ho zvolili. A to já si myslím, že ne, že on má, jak byl zvolen, protože mu důvěřují a on jako hlasuje a dělá to, co myslí, že je nejlepší, jako jo, to je to, jako čí zájmy, jako, no ano, tak možná by se říkat, že to je zájem těch lidí, kteří ho zvolili, jako asi by to mělo být jejich zájem, ale to nemusí vědět, jo, takže. Program, za který budu mluvit. Jo, tak je to jako specifické. Tak další se tam byl dotaz, ale prosím, stručné dotazy. Stručné dotazy, stručné odpovědi. No. Čekal bych, když je tak velký klimatický rozlom, a ten je, že se bude řešit, jaký nástroj to bude zabezpečit. No to, jestli se zase 20-30% snížíme, a když se to vykašlou, nebo skoro všichni, to nám jako moc nepomůže, když to řeknu stručně. Před lety jsem na jiné diskuzi četal pana Poce, protože jako aspoň něco, něco o zrušení skandálních mezinárodních nerozpočtovaných smluv, podle kterých mezinárodní veřejná doprava nepadla na straně Unie, všichni platili nejvíc, co spotřebuje, Latinská, Námořní, Námořní, Brazská a Vnitrozemská by neplatili spotřebované plné hody. U nás to asi 44 miliard korun ročně, z toho asi 13 miliard, co je přímá podpora pohyb energie. Dostal jsem odpověď, že jak si to nelze otevřít, protože oni skutečně schvalují to, co Evropská komise předloží. Vlastně spokojený jsem. Druhá věc. Je ohrožena veškerá evropská legislativa na základě sjednávané aliance Spojené státy, respektive Severní Amerika, Evropská unie. Nechá to tu za zmínku. Potom jsou ohrožené sociální standardy. Mně se na poslední 10 Evropské unie rozbíjely sociální výkonného rozvoje. Ne tak vypadně jako u nás v většině zemí. Taky nestálo za zmínku. Takže já myslím, že ty dotaz byl jasný, vlastně byly dva, na TTIP a první bylo tedy... Tak ten první dotaz, na ten už jsem odpověděl, když se odpověď nelíbí, je stále stejná. A co se týká TTIPu neboli transatlantické obchodní investiční dohody, To zase jako není úplně přesné, já jsem se v té úvodní řeči o tom zmínil, řekl jsem jasně, že to bude jedno z nejdůležitějších témat, jestli jste tady nebyl, tak je mi líto, ale to tady padlo a v těch tématech to nebylo, to je ten důvod, proč se tady o tom nemluvilo, to není tak, že to nestálo za zmínku, jako je třeba vždycky víc spravedlivý, a já jsem sice politik, jsem sice ve volbách, ale mám rád prostě nějakou takovou esenciální korektnost. Co se týká TTIPu, má celou řadu problémů, je to prostě komplikovaná záležitost, ale je potřeba si říct otevřeně jednu věc. V tuhle tu chvíli není na stole žádný návrh. Není na stole žádný návrh. My jsme se k tomu sešli, pozvali jsme si ve výboru pro životní prostředí vyjednavače a řekli jsme mu přeloženo toto. Není vyjednavači. Jestli přinesete něco, co bude zasahovat do evropské legislativy, jestli přinesete něco, co bude obsahovat takové ty arbitrážní doložky, jestli přinesete něco, co bude, co by umožnilo uvádět na evropský trh neznačené produkty, neznačené potraviny, kde nebude značený obsah GMO, jestli přinesete něco, co by mělo umožnit snížení hygienických standardů ve veterinární oblasti, jestli přinesete něco, kde budou zahrnuty audiovizuální služby, protože to USA chce, my to tam prostě nechceme, tak vás tím prostě vyhodíme. Jsme jasně řekli, jasně to parlament deklaroval, řekli jsme, podívejte se, uvědomte si, že to ten parlament umí, takhle jsme shodili akta. A jestli prostě bude TTIP zpracovaný špatně, tak ho shodíme zase. No to znamená teďka v tuhle chvíli se vymezovat, ano, jsou skupiny, které říkají, vůbec se s nima nebavme, je to prostě marný pokus, vůbec žádný TTIP prostě nejednejme, je to jedna z cest, já s ním nesouhlasím. Já si myslím, že ten TTIP je nějaká příležitost, ale musí se vyjednat dobře.
A říkám znova i za sebe, jestli prostě bude vyjednaný špatně, jestli se tam objeví tyhle ty problémy, o kterých se ví, který se hovoří, bohužel u nás ne, v Německu, v Holandsku, v Belgii, všude se o té transatlantické smlouvě hovoří v médiích hodně, u nás prostě z médií vypadla, za to prostě my nemůžeme, to tak je, tak prostě ten parlament to shodí. Podle mého názoru měla být tahle ta smlouva jedním z klíčových témat volební kampaně. Není. Z nějakého důvodu není. Prostě kdokoliv zkusil o ní nějakým způsobem diskutovat, tak byl v podstatě diskreditovaný. Ať už to byl pan profesor Keller, ať už to byl Telička, prostě hned prostě to schytal ze všech stran, byl zpryč nic. Nevím, co to je, nevím, proč se to tak děje. Pozice moje v tom je poměrně hodně jasná. Jestliže se tam objeví nějaké věci, které budou problematické z hlediska bezpečnosti potravin, tak jednoznačně půjdu proti tomu a to tak silně, jak to dokážu. Co se týká pozice skupiny SND, to asi je slušný tady říct, SND je pro tu dohodu, protože má potenciál přinést poměrně slušný ekonomický rozvoj, má slušný potenciál vytvořit nějaké nové pracovní místa, ale poměrně jasně řekla celá grupa a je na to usnesení, je na to pozice, která je dostupná, že jestliže by byl předložen návrh, který by jakkoliv měl zasáhnout do jaký komunity, do evropského práva, nebude SMB pro takový návrh hlasovat, jestliže by jakkoliv měl ten návrh snížit standardy bezpečnosti potravin SMB, nebude pro takový návrh hlasovat. Jenom doplním za zelené, my jsme se k tomu podporu určitý typu přidali, respektive byli jsme jedním z jeho motorů v Evropském parlamentu, když se řekne, odmítáme TTIP v té současné podobě, tak se tím myslí i ten způsob, jakým je vyjednáván. Evropský parlament měl dát nějaké mantinely, je otázkou, jak to řešit obsahově, ale měl by dát nějaký mandát tomu jednání, skutečně se jedná o výrazné ohrožení například z našeho pohledu jako ekologů, environmentalistů, toho principu předběžné opatrnosti, to, co spojené, tak jak funguje trh na Spojených státech, kdy se na trh uvádí vlastně výrobky, potraviny, léky, které nejsou dostatečně otestované, teprve poté, co jsou vůči nim vedeny soudní žaloby a prokáže se, že jsou škodlivé, teprve poté se stahují z trhu. Zatímco u nás je tomu v Evropě naopak, je to podle mě jeden z konstitutivních prvků evropské civilizace, z proběh řekl, evropského právního systému, tenhle princip předběžné opatrnosti a na ten si skutečně nesmíme jako občané EU dát sáhnout. Takže v tomto se k tomu odboru připojuji a je to klíčová věc, o které by se ta diskuze měla vést skutečně mnohem více intenzivně. Děkuju. Já tady k tomu, tohle to také vlastně bylo u evropských nevládek projednáváno docela silně. A tam právě vlastně opravdu největší protesty nejsou proti vlastní té smlouvě, především jaksi té obchodní možnosti té smlouvy, ale proti způsobu, jakým začala být vyjednávána vlastně prostě na opravdu tajných jednání, kde nebyly připuštění nevládky, nic. Takže tyhle ty pozice velmi rád slyším, protože to velmi odpovídá tomu, i jako tam není ani u těch ekologických nevládek, zásadní odpor kvůli smlouvě. Tam je kvůli způsobu vyjednávání a kvůli potenciální nebezpečí právě přesně u těch potravin a podobně. Já teď na prvním místě nemůžu říct, jako nebudu populární, ale víte, čím se vyznačují tajná jednání, že jsou tajná. Nevládky se na ně nezvou, nezvou se na ně vládky. Je to tajné a je to kvůli Američanům, aby se mohlo vyjednávat tak jako to. Ale jinak budu opravdu velmi stručný. Včera 3 hodiny jsem seděl na panelu debaty, kde byli zástupci z politických stran právě věnované vyloženě té typu. Organizovalo to nevládka na zemi.cz a věřím, že to taky nás natáčeli, taky to budou na webu a probírali jsme to tam opravdu ze všech stran. Takže tady nebudu nic to dávat, pošlu mikrofon dál, těším se na další otázky. Není k tomu něco? Ne? Dobře, takže dotaz byl teď tady a pak tam, jo? A to byl poslední 2 dotazy, abychom ještě, dobře, 1, 2, 3, a ti... Zkusíme to, podle toho já budu komplikované ty dotazy. Nemám moc komplikovaný, jenom bych chtěla se zeptat na zpětnou
odpůl na evropské nařízení různý. U nás například, já jsem stavební inženýr, dělám inženýry, tak některé předpisy české jsou přísnější než evropské, ale úředníci, kteří je vyžadují, tak se zaštiťují tím, že to je nařízení Evropské unie, tím pádem plno lidem znepříjemňují a strpčují život, protože byrokracie je opravdu v některých oborech neuvěřitelná a to papírování vypadá, že všichni budeme papírovat a nikdo nebude ten zahousky. Tak bych chtěla vědět, jestli existuje nějaká možnost evropských poslanců, aby jakkoliv publikovali, jaký je vlastně předpis Evropské unie nebo nařízení Evropské unie a jak si s tím poradil český úředník, protože velmi pravděpodobně to je trošku rozdílný. A když teda nemáte možnost, jak říkal pan Liška v médiích, tak třeba aspoň na těch vašich stranických konferencích prostě někde to publikujte. Například pan Liška u něho Respektu, tak to tam napište. Když i ten Respekt jsou příšerné noviny nebo příšerný časopis, protože když napíšou něco, co je pomlouvačný a zlý, tak a člověk se ozve, to jsem teda byla já, když pomlouvali opravdu Karlova mostu, tak mě ta novinářka napíše, ale když to říkají všichni, tak to musí být pravda. No z takového argumentu bych opravdu vyskočila z kůže. To je jedna věc a další rychlá je, že Evropa je zahlcená levným zbožím z Asie, ale který je vlastně na jedno použití. Já to považuji za nesmírný materiálem, energií a vším možným, protože opravdu si to lidi koupí něco levného, ať už to je oblečení, kabelka, trubky do zdi nebo fittingy a hned to musí vyhodit, takže se musí koupit další, ale ten materiál je spotřebovaný, je na to potřeba energie, je to dopravovaný, proč Evropa s tímhle něco neudělá, vysvětlujte to lidem. Já zkusím na obojí stručně. Za prvé, nevím, z čeho soudíte, že umí do Respektu něco dostat, protože to skutečně neumím a rád bych to uměl, stejně tak do ostatních médií, to bohužel ne, ale spíš si myslím, že tohle je úkol vlády, tohle je úkol médií a samozřejmě je to z části úkolem i těch evropských poslanců poukazovat na to, ale transpozice evropského práva do českého je velmi složitá věc, která je především otázkou domácí politiky a má k tomu sloužit, tuhle roli by měli hrát vlastně domácí poslanci, kteří sedí v českém parlamentu, kteří by měli bránit tomu, aby se k té transpozici evropského práva přidávaly další nesmyslné věci. To znamená, tohle bych si dokázal, teda spíš bych bránil ty evropské poslance. A za druhé, co týče toho, na co jste narazil v té druhé otázce, tam si myslím, že spíš je problém filozofie, nebo spíš otázky konzumní společnosti, tak jak tady dneska, to není vyřešitelné nějakým nařízením. Vemte si, co ústup od topidel, jak jinak nazvat ty staré žárovky, by je do dneška interpretován jako bolševický zásah do lidských práv českých občanů. Tak kdyby Evropská unie byla striktnější například při dovozu toho levnějšího zboží, si myslím, že by to lidé vnímali podobně. Znamená, tady to narážíte na samou podstatu toho, jak proměnit společnost západní, která vlastně se dostala k jakési konzumní demokracii, přičemž to konzumní je důležitější než ta demokracie samotná. A tady si myslím, že hraje úlohu právě to, jakým způsobem dokážeme kombinovat přechod k udržitelnějším způsobu výroby a zároveň tak, abychom ty výrobky, potraviny a tak dále učinili nebo respektive zachovali v dostupné podobě pro lidi tak, aby si je mohli dovolit. A to je mnohem komplexnější otázka, než na jakou můžeme odpovědět jedním nebo i několika zákony. My jako Zelení se snažíme jít po obou těch dvou líních, to znamená na jedné straně zlepšovat zákonodárství, zlepšovat normy, nařízení, pravidla a na druhé straně i s tím životním stylem
ovlivňovat to, jakým způsobem ta společnost funguje a dát jakýsi příklad, protože bez nějaké dobrovolnější skromnosti, rezignace na neudržitelnou výrobu, tady hraje ten zákazník vlastně mnohem důležitější roli, ten spotřebitel, než ta pravidla, která jsou vlastně ze zhora liboktrojovány. Krásné anglické slovo, které se jmenuje gold plating, neboli pozlacování, tak se označuje ten proces, kdy při transpozici evropských směrnic, protože nařízení rovnou, jak to je, dochází ke kutilství administrativně legislativnímu v členských státech. Dobře to se tomu věnují v Anglii, ve Velké Británii to mají dobře zmapované. Tady musím říct, že kromě mojí paní poslankyně, pan poslanec Podsev věnuje docela pranířování těch nejhorších případů goldplatingu. Když si vezmeme ty slavné euroskeptické strašáky české, balené koblihy, bezdotykové baterie, ohřívaný guláš, tak všechny tři případy jsou, jdou za českou iniciativou, které jsem kdo nezná. A mě připadá hrozně zajímavé, protože jsem to se docela zabýval, už asi v roce 2010 si ministerstvo práce a průmyslu a obchodu, pardon, nechalo udělat asi za 11 milionů studií právě goldplating v České republice. Týdny jsem se snažil z té studii dostat a nějak jsem se k ní dostal, protože pravděpodobně nebyla nakonec nikdy zpracována. Úřad vlády si nechal asi před dvěma lety udělat vlastní studii o goldplatingu, že rozeslali dotazník na ministerstvo, zeptali se, jestli dělají goldplating, oni jim řekli, že ne, a my se věděli, že tady žádný goldplating u nás není, že nemáme problém s transpozicí. Ale teď je dobré, že probíhá další studie, která se věnuje jednak goldplatingu a jednak tomu, jak zlepšit komunikaci vlády a českých úřadů s poslanci, europoslanci a vůbec tím českým výsadkem v Bruselu, ale tak to doufám, že tahle studie k něčemu povede. A jinak se popsala problém, který existuje, my si to tady asi všichni jsme vědomi a z hlediska jako z pozice politiků a europoslanců a i pro evropských se to snažíme zveřejňovat a vysvětlovat, co nejvíc je to možné. Bohužel do médií je přístup těžký, není to zajímavé, není to sexy a nemají hlavní problém, že média nemají vyjasněno, jestli evropské záležitosti jsou záležitosti zahraniční anebo domácí. Tím pádem se jim nevěnuje ani zahraniční, ani domácí reakce. To, co jste popsali, věc, která mě štve celé tebe, to si úplně nejvíc, protože žiju v pohraničí, že jo, takže tam to srovnání je bezprostřední, jo, jako Německo, Česko a to lidi dělají na obou stranách hranic, takže prostě, když mi přijde instalatér, tak se automaticky vzteká, že jo, protože prostě v Německu to funguje jinak. Ale problém tady ještě jeden, na to, aby jsme to všechno neházeli jenom na média a aby jsme to všechno neházeli jenom na politiky. Problém je v té společnosti. To je ten furt český princip, který říká, že Čech prostě, když dostane na hospodě studenou polívku, tak místo, aby vrchní mu byl na hlavu velký sní a řekne, že byla dobrá. A to je prostě problém. A to je i tady. Já jsem osobně narazil na situaci, protože jsem docela se zabýval a mám rád bylinky, jako jo, bylinu, léčbu a tyhle ty věci. A samozřejmě tam se dospělo k problémům prostě trošičku v důsledku nějakého nařízení označovalo o zdravotních tvrzeních, kdy prostě se to vztahovalo na byliny, tím pádem by se tam prostě nesměly nějaký údaje uvádět. Zatlačili jsme na komisi, komise bylinky dala ledu, to znamená, ten problém prostě neexistuje dneska. Existují servery, existuje prodejce těch bylin, který má dva servery internetový prodejny těch bylin léčivých, jeden v Česku, jeden na Slovensku. Ten na Slovensku naprosto v pohodě, v klidu uvádí všechny údaje o těch bylinách, včetně použití, včetně všeho, ten český ne. Jsem se s tím člověkem potkal, vyměňoval jsem se s ním informace, říkám, proč to tak je, jako víte, stejná unie jako v České republice. Říkám, no ale v Česku za to dostávám státní zemědělské potravinářské inspekce pokuty. Říkám, tak fajn, tak mi přineste mi tu pokutu, no, kdo vám ji uložil, já tam osobně dojdu a toho úředníka osobně zaškrtím a řeknu řediteli, jestli se podívat, jak ho vyhodil, že je to prostě špatně. Dosud jsem to nedostal. Já bez toho nemůžu postupovat. Když nemám ten doklad, tak nemůžu s tím nic udělat. Takže tohle to je prostě to, co říkal kolega Vícius, je prostě přesný, ale bohužel, když už to člověk chce řešit, a to nebyl jeden příklad, tak narazíte na to, že v tom posledním momentě vám ten člověk, od kterého potřebujete ty informace, jestli to mohl řešit, tak vám je odetře. Takže jestli máte nějakou informaci o takovýchto záležitosti, velice rád se tomu budu věnovat. Musíme mít program. Děkuji.
Tak já děkuju o těch bylinkách o informaci, protože jsem opravdu z těch médií měl věm, že opravdu jaksi ty léčivé účinky těch bylin se uvádět nemohou, a teda zase vím o slovenské prodejci bylinek, který je právě přestává uvádět, protože právě mu to zakazuje slovenské, na Slovensku úřady údajně. Takže další dotaz, nevynech asi. Já jsem stejného polování jako ten, co jsem ptal předem, ale dovolil bych si dotaz na jednoho občana, který si zrovna probudí. Zeptám se, kde je tady zastoupení Evropské unie, přístupné každému občanovi, které by se zabývali stykem s veřejností, ale s veřejností, s obyčejnými lidmi z ulice. Ptal jsem se výstupem, proč jsem si myslel, že je to občanské ruky, že se to dobře dělá, nikdo to neví. Takže předpokládám, že nic takového není a jestli je, tak je to hodně utrajeno. Myslím si, že svou prací by ušetřilo Evropské unii hodně peněz, zejména těch peněz, co naloží na to potýkání se s námi. To je jedna otázka. Druhá otázka je, proč politici v průběhu těch 10 let, co jsme v unii, se nepustili před veřejností do diskuze mezi sebou, euroskeptici a pro. Ještě v době, když jsem měl televizi, tak jsem byl dvakrát svědkem diskuze, kde paní Bobošníková, nejsem jiný příznivec, ale uznávám teda, že s falešnými i správnými argumenty dokáže nádherně pracovat. Ta vytáhla z tašky jednou to bylo u příležitosti podpisu Lisabonské smlouvy, to se byla vydána lejstra a hodila to tam jako rukavici pánu do obličeje a řekla, tady mám doklady o tom, jak je ta Evropská unie proti nám, a poté o tom diskutovat. Všichni se otáčeli zády a hledali kraváty a podobně, aby zmizeli. Nikdo tohle to nevyužil. Nikdy jsem takovou diskuzi neslyšel. Skoro okolností dneska dopoledne jsem pracoval na přítom si mě tuštěný rádio a dohadoval se tam pan Fiala z ODS s panem Votavou, kterým z téhle strany, o tom, jestli podepíšeme nějaký dokument o fiskální unii nebo něco takového. A ten pan Fiala, ten už se ničím nezabývá a umezval se jenom ne a ne, a tak naivní člověk vidí, že jen sype do toho soukolí, se nic jiného nezajímá, ten chce tu unii rozbourat. Takové zastoupení té unie, který slyší, co, o čem se tady diskutuje, stačí, když to dá na internet a odkáže na to a každý si tam najde to vysvětlení. Já jsem měl štěstí, že jsem slyšel britského dopisovatele v rádiu rozhovor s novinářem. Já bych to s dovolením zkrátil, protože někteří budou muset odejít velmi brzo. Tady Ondřej Liška už netrpělivě kouká na hodinky, a má pravdu, protože... Takže... Poslední dotaz by si dovolila na pana Poce. Jak kolikuje strana volební materiály, protože jsem měl teď metrem a tam poche, měl svůj volební plakát napsáno, zajistím svému městu evropské peníze, což je šílená lež. Tak po pořadě zastoupení Evropského parlamentu, Evropské komise, Jungmannova ulice, Praha, stačí tam dojít, Evropský dům, není to, myslím, odsad ani tak úplně daleko, otevřeno pro veřejnost, celou řední hodiny z hlavy, nevím, ale takže to je Jungmannovka, není to odsad úplně moc daleko, pokud jste z jiného města, tak v každém krajském městě, minimálně v každém krajském městě Eurocentrum přístupné veřejnosti, myslím, že v každém. Ústí není? Je v každém, co je v každém. Adresy 14 Eurocenter najdete poměrně snadno na internetu. Odbor pro informální veřejnosti úřadu vlády, server Euroskop, další informace, to znamená, je to jenom čistě, řekl bych, na občanské aktivitě tyhle informace, jak jste říkal, pro veřejnost, jsou. Co se týká té diskuze, no tak já se nikdy žádné diskuzi nebráním, ale otázka je prostě, jakým způsobem ta média tyhle ty věci filtrují, jestliže prostě já nemám
nikde koupený žádný dvoje noviny a jednu malou televizi, že jo. To je takový to, jak se říká, že jednoho pána ta manželka mu říká, až pojedeš domů, tak kup dvoje noviny a jednu malý rádio, ne. Tak my nemáme ty televize a ty rádia, to musíte na jinou stranu, jo. Jakmile bude nějaká kvále diskuze s euroskeptikama, se rád přihlásím a rád se jí zúčastním, nemám s tím vůbec žádný problém, to je to určitě příjemná záležitost. Co se týká fiskální pakt, to je dohoda, která je mimo strukturu Evropské unie. Takže jako jestliže pánové o tom někde debatovali jako o otázce Evropské unie nebo parlamentu, tak je to stejný smysl jako debata o euru, protože to prostě nemá s Evropským parlamentem nic společného. Euro je výsostná otázka, která se bude rozhodovat tady v té zemi, buď referendem nebo parlamentem, a fiskální pakt je mezivládní dohoda, která je mimo struktury Evropské unie. Co se týká korektur volebních materiálů, no, po volbách si musím najít taky sám osobně v některých případech člověka, který dělal korektury volebních materiálů, osobně mu nakopuju cosi. Ale co se týká pana Pocheho, to jsou jeho osobní volební materiály a co v nich uvede je jeho osobní zodpovědnosti stranické struktury neschvaluju. Hlavně bych měl, že pan poslanec Poche peníze zajišťoval. Jenom velmi stručně, chtěl jsem říct taky Jungmanka, kde je evropské zastoupení, tady Evropský dům, opravdu pořádají spoustu seminářů, akcí, jenom nejsou úplně vidět. S tím souvisí to, že pracuji 11 let v Bruselu, neznamená, že jsem pořád čistý euro pro Evropan. Tam se člověku téměř nemůže nestat, aby se aspoň trošku nestal euroskeptikem, nebo aby začal kritizovat některé věci. Věc, kterou teda používají euroskeptici, tvrdí opravdový, Evropský parlament příklad zaměstnává 70 tiskových mluvčích. Ale z těch 70 tiskových mluvčích jenom jedna, ta hlavní, má právo přímo mluvit bez svolení a dovolení do médií a něco podnikat, něco dělat. Tam je ten konflikt, že parlament je politická instituce, měl by se chovat politicky, ale jeho zaměstnanci, úředníci, jsou vázáni velice striktními těmi úředními předpisy, které mají evropské instituce, nestrannost, nezávislost, pouze reagovat, nikoli aktivně vytvářet, ale stejně jsou limity, ve kterých se můžou pohybovat, a zastoupení Evropské komise v Londýně má úžasný web tam opravdu, protože v Británii v euroskeptickém tisku pramení řada milních informací a euromítů a oni v té komisi v Londýně to prostě bourají. Mají web, kde vždycky vyjde něco Daily Mailu nebo Sunu a oni během hodin napíšou, proč to není pravda, za jakým důvodem to není pravda, jak to není pravda. Tady v těm českém evropském domě, parlamentním domě i komisí to bohužel nefunguje, fungovat by to mělo. A to poslední, těm debatám v médiích, ten problém, který je, když už pozvou někoho z Evropského parlamentu, příklad debaty s Václavem Moravcem, Václav Moravec je jako ta naše moderátorská špička, a on prostě vůbec neví, o čem ta debata je. A on, kdyby mu tam přišel, když mu tam přišla Bobošíková a hodila na svůj, kdyby tam, tady byla hodit na stůl za stránky a říct, tohoto jsou důkazy, že Evropa je jako proti nám, že kope proti nám, a mluvila by jasně, přesvědčivě a tak. A já bych proti ní nechtěl debatovat, protože nemůžete debatovat s někým, kdo jako svoji základní metodu používá zcela bezbřehou, bezcitnou lež a přetvářku a cokoliv řekne, cokoliv mu řeknete, po něm se jde jako po telefonu. To je velice těžké a bohužel je to asi potřeba. Tak já budu zlý a... Jestli teda ještě nechce někdo úplně... Tady něco říct. Jsou už byli v tom, že se debata? No, budu muset skončit, protože nám jinak utečou lidi tady. Ne, že bude jako odpověď na dotaz, jako, ale no. Mě napadá taková věc, že my máme, kdyby se teda, kdyby byla většinová v parlamentu, v tom Evropském parlamentu, a my potom byli v té poslanecké sněmovně v příštích volbách zvolení, tak věřte, že s ní budeme komunikovat velice důkladně, protože jako velice opírat o to, co ona umí, co nám je schopná říct, jak nám může radit, tak tam by u nás byla, myslím, byla v tom parlamentu měla přes nás jako velmi silný hlas, Milena Vícenová, to musí. Tak, já velmi poděkuju všem. Možná řeknu na závěr k Evropské unii jednu věc. Evropská unie byla založena, úkolem Evropské unie bylo udržet mír v Evropě, proto byla založena. A to se jí skutečně daří, takže ta Evropská unie tady určitě zbytečná není.
Myslím si, že jsme se tady dozvěděli všichni, včetně mě, mnoho zajímavých věcí a že budou ty volby velice brzo. Máte tam možnost kroužkování, máte tam možnost vybrat si z té loterie stran, ale ve skutečnosti je tam velmi málo rozumných možností. Takže... Cibulku zakývat, prosím. To je to, co jsem mluvil o těch bolnicích. Takže já moc děkuju a volte, prosím, s rozumem a hlavně volte. Díky, nashledanou, dobrou noc.